Já někoho poprosím, jestli mě to nepodá, když už mluvím o té žluté knize, tak abych ji měl více. A mně to totiž přišlo zajímavé v tomto, že Pyr, já jsem si říkal, mu to není blbý, když píše o tak jednoduchých věcech, no tě tu. Když píše o tak primitivních věcech, jako ano, s dědečkem se někde potkal, třeba na půdě, třeba ale smrtvým nebo tam, ale ono to dost kopírovalo, nebo alespoň v nějakých rovinách, to, co jsem zažíval já a zapomněl jsem na to, protože jsem si myslel, že je to nepodstatné. Jo? To znamená, já jsem prožil nějaký dětství, nějaký život do té dospělosti, ale byl to takový život, který jsem vlastně jako nepochopil, nevěděl jsem, co si z něho mám vzít, protože v rodině složitý vztahy, jo, rozvody, babička, jo, a nevím co všechno. A to má každý nějak nakonstelovaný, ale jak jsem z toho nic vlastně jako nevytěžil. A protože Pyr tady něco psal, vlastně velmi nějaký podobný příběh, nebo ani jenom svých podobný, ale on z každé té věci, kterou zažil, tak si ji všimnul a popsal ji tak, že mě tam spoustu věcí jako docvaklo. Aha, on ten děda, aha, ona ta babička, no jo, teď ona ta máma mohla, jo. Aha, teď ona ta hodnota těch věcí je úplně někde jinde, než se říkalo, jo. Ten smysl je úplně někde jinde, než v tomto a v tomto. A teď už mi to začalo dávat smysl a říkal si, takže já jsem neměl tak blbý dětství, i když vlastně jsem si říkal vlastně, že to k ničemu skoro nebylo. Takže to mi dovedlo, toto mě třeba konkrétně pomohlo se rozpomenout a zužitkovat to, co jsem prožil. Je to jako kdybych jel, mně to přišlo jako, že jako kdybych jel na nějakou dalekou cestu na spoustu let, nafotil tam spoustu fotek, jo, vrátil se, dal je do krabice a prostě tam leželi a k ničemu nebyli. Ale v tu chvíli, kdy jsem vlastně se začal postupně něčím jakoby probouzet v sobě pomocí toho čtení, tak najednou i ty moje fotky začaly mít nějaký smysl. Začal jsem to vidět z jiné stránky a začal jsem se tím vlastně zaobírat a zjistil jsem, a začal jsem to říkat i mámě třeba mojí. Začal jsem to vlastně říkat i sestře, jo, různým příbuzným nebo kamarádům, že vlastně jsem v dětství prožil to a ptal jsem se, proč to tak bylo, jo. Co to mělo znamenat? Proč jste mě nepustili k dědečkovi, který umíral, jo, a tak dál, a máma najednou, jo, vlastně nevím, jako jo. A říkám, no vidíš, a vy jste dělali věci, kterým nerozumíte sami, ale tak pojďme si o nich aspoň popovídat. U nás to ohromně uvolnilo vztahy v rodině, jo, a přitom ta cesta si nemyslím, že třeba o tomhle tom by byla, ale mě to prostě způsobilo. Takže taková nenápadná knížka, nádherně čitelná, jednoduchá, a jak jsem prajeřil, že, jak jsem ji přečet za jednu noc, jak je to parádní. Jo, že v 9 večer, šup, jsem seděl, ručník okolo pasu a už jsem jel a už mě to nepustilo. A končil jsem ráno, když už svítilo sluníčko. No a říkal jsem si, ježiš, tak to je bomba. A ignor vůbec, s tím jsem bojoval, že jo, vždycky doma mi. Zase nic, zase jenom 10 stránek třeba nepochopený a tak. No, ale sešla se doba prošla dál a Pyr vlastně potom napsal knihu Z mrtvých vstání. Protože my jsme, jak jsme rozdělali, dospívali, chodili někde, tak Pyr došel k tomu, že těch zmrdů už tady povstalo tolik, že bude dobrý napsat knihu. A tak to tak popsal, jo. Mě za shodou okolností jsme se o tom tak bavili, když to nějak psal, nebo když to tak přicházelo, tak jsme se i shodli na tom, že vlastně ta energie, která tady doposud 2000 let zhruba vládla, ta dualitní, tak já jsem ji viděl jako červenou nějakým snu, nebudu rozvádět. A ta červená energie v podstatě už sem neteče. Jako kdyby z toho vesmíru, nebo na tu planetu, nebo ta planeta už jí. Už to sem nežijí, už to sem nekrmí, jako, to znamená, už ne žádný rozepře, už není potřeba jeden ovládat druhýho. Možná to předtím bylo zajímavé, teď už ne, ta energie sem neteče, teče sem energie modrá. To jsem tak viděl. No a já jsem si říkal, teda, a jak to teda je, proč to teda vlastně jako takto funguje, no a díky zmrzlých stání mi došlo, že někteří lidi odmítají opustit ty vzorce, ty červené energie, nadřazenost, jo, a tak dále, a jedou to dál. Takže v té hlavě, tady my ho máme zrovna červený, jo, asi krásně toho vzda, je to ten jednička, který je fakt jako boží, ten všechno na té planetě má ošefovaný, má to všechno krásně to, jo, jako dokonce chlapíci si rozdělili kontinenty a ještě se raději jak dál, jo, ale už i tam začínají rozepře, protože evidentně planeta nebo něco si přeje, aby jsme se posunuli dál, takže... A to zmrzlých vstání je konkrétně, je blízký tím,
že ono neříká, smrti jsou špatní a my jsme dobří. Ale ukazuje, jak to máme každý ve svých rukou a jak bez jakýhokoliv jako obvinování může každý z nás konat. Kde má vlastně v sobě tu sílu, jak ji může objevit, nebo jak ji může přijít. Mně se to slyšně líbí. Kdybych říkal, to prostě ty mě zastavíš. Ne. Je právě ta výhoda, že on to pak má lehký. Po mně. No a pak, co se mně teda strašně líbilo, že se, říkal jsem si z mrtvých stání, to je bomba, to je pro ten dnešek jako, to vysvětluje mnohé, protože to ukazuje to, co se na té planetě vlastně děje. No jo, že on potom díky vlastně covidu sedl a během, říkáš rok, asi možná to ani nebyl rok, napsal knihu Indeos. A mně se na tom totiž líbí, že to byl takový ten záměr napsat něco k takovému googlování s božstvím, což dělá kamarád, který se vlastně věnuje tomu, on má kivadílko, ale ta páně, co se s Pérem znají, tak on vlastně vezme kivadílko, pokládá otázky někam a vrací se mu. A na rozdíl od spousty jiných lidí, jsou hodně takový zajímavý, dávají smysl, mají hlavu a patu. A Pér říkal, vydáme to, on i ten Pavel Černý to řekl sám, jako měli bychom to vydat, že nějak mu to taky vyšlo na kivadílku. No ale Pér chodil a poctivě, jako jeho zvykujeme furt, jako co by teda, jak to jako udělat, protože napsat tam otázku, odpověď a teď o tom něco jako říkat, že to jako nedává smysl. Já jsem si původně myslel, že to tak nějak bude, že tam bude ten komentář. A líbí se mně strašně, že to nechal na čtenáři v tom směru, že on řekl, já tam před to napíšu takový úvod, takový příběh, jako uvedení do toho kontextu celého. A vznikla kniha vlastně jako úvod. Jo? Takže máme vlastně nějakých 250 stránek úvodu, jo? A já jsem si říkal, no to bude teda jako, to bude maso, co to jako má být. No ale on to vlastně, to je to, co umí na těch přednáškách, jak umí každou blbost, sebe složitější, umí převést do lidského jazyka, do toho příběhu. No a to samé se stalo v té knize Indeos, kdy vlastně ukopil zoufalýho chlapíka, který už má všeho plný zuby, žije s nějakou sirénou, která už ho sere, teď se narodí dítě do toho tchýně, nesnesitelný, a chlapík si říká, tak a to končím, to už je na sebevraždu, že jo, a teď to vymyslí, všechny okolnosti jsou perfektní, má tam na to i ty zbraně s hodou okolností a tak dále. A teď se to jako rozjede, a to je v první části ty knihy, ale paradoxně, že já jsem ho vlastně chápal, proč to chce udělat, jo. Protože když se do toho vlastně člověk žije, ono mu nic jiného skoro nezbývalo, protože tam proměnit něco venku nešlo, tak asi se muselo něco stát větší. No a ten chlapík, díky tomuhle tomu, co se stane, se dostává do úplně jiných sfér, on se najednou ocitne někde, kde by se ocitnul ten možná umírající, jo, a tak dále. No jo, ale ten kontakt s těma bytostma, s těma silama, s těma mocnostma je tak mohutný, tak jasný a tak ohromně popsaný, že i mně na tvrdlímu vlastně, jo, postupně došlo to, že třeba pro mě jako pro vodnáře nějaká hranice nepřijatelná věc, jo, teď hranice jenom člověka svazujou, jo. A já jsem si díky tomu před pár měsíci, při asi čtvrtým čtení, oblíbil Saturna, což znamená opravdu ten strážce těch hranic, protože jsem konečně nějakým způsobem pochopil, že pokud se bavím se strážcem kor v sobě a já si postrážím své hranice, já budu vědět, kde je jaká hranice, tak to vlastně udělá můj život mnohem bohatší, protože já si určím, co v tom životě má a nemá pro mě smysl, kam můžu, kam nemůžu, a jsem i ohleduplnější k druhým, tudíž k sobě a tak dále, protože já jsem do té doby vlastně tady toto prakticky neznal, že jo, já jsem byl jakoby rozjetý jak vlak, že jo, různýma směrama. A protože ta kniha je mimořádně silná, tak si myslím, že božstvo nám pomohlo, tam nějaký to z hůry nám pomohl v jedné věci. My jsme to dělali docela rychle, teď se to dělalo všechno mailama, byl covid, tam se pořádně těžko se dělalo jako nějaký ježdění, grafik byl někde v lesích a tak dále. No a tak jsme to celý udělali. Udělali jsme to s černobílýma ilustracema vesmírnýma, jsou nádherný v té černobílý.
To byla původní vlastně myšlenka, že to bude něco jako taková ta Bible, nebo jo, takový to. A ty ilustrace jsou krásný, je to všechno pěkný, ale tak strašně malý písmenka z toho vylezly. Přitom na monitoru to vypadalo velký. Když jsme si říkali, no to je katastrofa. Prostě. Takže my jsme si říkali, no tak bohužel, tak něco s tím uděláme. Je to fakt malinký písmenko. Jsou to dvě knihy různý, ale prostě ta jedna je s mrňavýma písmenkama. Pět mi hnedka hospodě říká, no to nás lidi pak jako zabijou za tohle sto. No tak nic, tak si to necháme, budeme mít takovýho hodný Mauricia. Je to takový prostě vzát, je to takový plenot, prostě budeme to mít prostě pro sebe. A tak. No nicméně ukázalo se, že jsou lidi, kteří i přes vadu zraku, nám dneska právě to bych říkal, začal jsem to číst a i přes to, že mám jako slabší oči, začal jsem s brýlema, odkládal jsem je a říkal, podařilo se mi do toho ponořit se tak hluboko, že mi to přestalo vadit a líp se mi čte, čte. Takže on říká, mně to se zrakem pomohlo, takže takže já vidím. Je tak, že by to zatím asi tři lidi jenom štěpůj. Ale i kdyby jeden. No. Ne, takže to, tím nenabádám k, tý, jako k tomu, že to musí být ono. Nicméně, tak jsme potom říkali, tak jo, tak to posuneme dál, uděláme tu knihu větší, ale když už, tak jsme ji udělali i pořádnou, větší, těžší, mohutnější, barevnější, i víc voní a ty obrázky tam jsou už v barvě a tak dále. Takže vlastně nic, co byste nenašli tam nebo tady, není to zase takový rozdíl, ale někdo řekne, jo, to je ono. No prostě dá se to číst, jo? No, to je ten rozdíl. To je ten rozdíl, no, tak se to dá číst. A když někdo chce si zkusit, jak na tom je, e-mail. No a co ještě bomba? Asi tak dva roky nebyla k dispozici psychologie souhlasu, protože prostě došla a nějak nebyla, nevím co, prostě nějak jsme ji nevydávali, protože byly jiné práce, ale hlavně bylo super, že Mirk mi řekl, já bych ji trošku updateoval na dnešek, protože přece jenom je to už nějaký ten rok, co to napsal, tak 10-15 let možná. A že by se vyjádřil k tomu dnešku, což taky trošku trvá, nicméně stalo se a napsal takovou jako kapitolu navíc, rozšířující, docela podstatnou, bych řekl. A tu knihu jsme udělali rovnou po těch zkušenostech s Indeos, jsme to rovnou udělali v tom samém formátu, na tom samém papíře, s barevnýma obrázkama, tentokrát fraktálama, jsou to fraktály, který vybíral grafik. On to vždycky přečte, naštěstí ten grafik, když to, jo, tu knihu on si přečte a jak to čte, tak si dělá poznámky a potom do té knihy to sází podle toho, jak to on prožíval, co si myslí, že by mohlo pomoct v tom, ještě v tom hlubším ponoření nebo něčem takového, jako prostě krásně to trefuje, dělal to u všech knih a líbí se mi to hrozně. No, to znamená, ta psychologie souhlasu je, tady píše Pěr, hlubiná studie o bytostném sjednocení. Je to, dřív jsem se tomu smál, ale to tak vlastně je. Prostě tak to je, co k tomu máme říct. No. Vyšlo to teď, v roce 2023, čerstvě, krásně. A já k tomu už nic nebudu říkat, co tam prostě nádherně. Vlastně to má smysl koupit už jenom kvůli tomu a někam si to nalepit. Obrázky, no. No, takže takováhle nálož tady je krásná, kdyby někdo měl zájem si to nějak pořídit. My jenom teď se ještě zmíním o tom, jak bychom to udělali na ten konec, protože aby se to zjednodušilo všechno, aby nevznikaly fronty a dálnice. V autě máme hodně těch knih, protože jde po Slovensku, takže to, co je tady, je základ nějaký, ale z něco zmizí, klidně donesu další. Ale ten prodej bude úplně jednoduchý. Protože to je výměna mezi lidmi, tak my nabízíme knihy, my očekáváme vajíčka, my očekáváme různý buchty, škodly a tak. A pokud na toto nejste připravení, tak stačí obyčejní peníze třeba, nebo svetr, tričko, podprsen na něco. Ne, to zase bylo s kapelou. A pokud se rozhodnete, že si s námi vyměníte ty peníze, já tady dám nějaký papír,
kde já tam to napíšu, ty, jsou tam napsané ty ceny, a proběhne taková ta výměna, bude tam pitlíček, vy si sami rozměníte, nebudete mi dávat ty peníze a sami to tam uděláte. A je to dobrý proto, že pokud máte někdo pocit, že byste chtěli tu knihu třeba levněji, tak tam dáte mín peněz, on to někdo kontroluje. Kdybyste měli pocit, že tu knihu chcete šlohnout a nezaplatit za ní, tak to taky nikdo nezjistí. Až potom třeba my, že nám tam třeba chybí prachy nebo něco. A představte si, že nám to vlastně jako nevadí. Jenom mám takový vždycky jedno přání. Udělejte to tak, abyste z toho měli radost. Pokud máte dojem, že vám to zlepší život, tak to máte od nás posvěcené. Takže zaplaťte, co chcete, ukraďte, co chcete. Bylo by fakt super, kdybyste nám potom dali třeba anonymní zpětnou vatku. Ukradení knih bylo fakt bomba, že teď se vám zpětně obrátil na nově. Protože odpůjeme jakoukoliv energii a kradení je, si myslím, legitimní, že pojďte na straky, ty jsou v pohodě s tím. No a kdyby byl někdo opravdu jako makra a chtěl si vyzkoušet větší adrenalin, tak počká na konec a šlohne i ty prachy. Nevím, jestli jste to, já jsem totiž půjde to zmrkství vstání, když jsem ho psal, tak jsem chtěl, aby se to dodalo dobré úmysly, a ne strachy se přemnožily. Ale já jsem mezi tím zjistil, že strachy, které opravdu dlouho nebyly v tom veřejném prostoru, že v tom tý přírody, byli jsme, kávali jsme z těch sojky, podobně prášte, že to je podobné zvíře, a havrany samozřejmě právě. A jenom přijeli ty straky, tak straky jsou posvátní zvíře slovanů, těch praslovanů. To jsem jako nevěděl, že jsem o tomto přehodnotil, říkal jsem si, to by člověk neměl takhle jako házet do jednoho tykle, že Keltové měli havrana a praslovaně měli právě tu straku. Jo. Ona se používala třeba při věštění a takovýhle. Bylo to vlastně to, co se v češtině se říká, že to byly dcery krokovy, ale to byla doč soroky, což znamenalo, že soroka se prasovala z straka. A to doč soroky znamenalo dcera straky. Dcera posvátného zvířete, skrze který vlastně věští. Takže jsem si říkal, já to toho, nebudu to do toho zaplejtat, tak to tady na ten pokleslý výklad toho, že se straka samozřejmě, když to něco se hezky blízká, jsem to jako každý normální člověk, prostě si to vidí. Že? Straka je taky jenom člověk. Pak se teda, pojďme se teďka teda zkusit podívat na to téma, kvůli kterému jsme se sešli, to znamená hranice v nás. A mně se zdá, že když jsme se tady sešli jako v této konstelaci, že by asi stálo za to se věnovat jedný z těch nejpodstatnějších hranic, a zvláště, když jsme nám tady zmínil to, že ta situace se opravdu něčem přiostřuje a zaušťuje. Že by stálo za to podívat se na hranici mezi jednotlivcem a společností. Myslím si, že to je to, co v současné době je velmi žhavý a velmi silný téma. A začíná to být jako citelný. No. Proč? Už indiáni, kteří by se dalo říct, že žili velmi zdravým společenství. Jo. Indiáni, když měli ty svoje kmeny, tak oni, když ten kmen se blížilo počet třeba 400 lidem, tak ho rozdělili na půl a ty kmeny se vydali každý svojí cestou. Nechtěli, aby toho bylo, vlastně vždycky to byla taková vesnice, jako normální vesnice, jo. Všichni, kteří se dohromady znali, což určitě znamenalo, jak se něco trochu jiného, že, než ta současná anonymita. A přesto, anebo možná právě proto, ta indiánská filozofie, speciálně teda toltécká, se zabývá tím, jaký jsou vztahy mezi jednotlivcem a tím kolektivem, tím společenstvím. A samozřejmě, že je potřeba si asi lépe uvědomit, že když jednotlivec chce být součástí toho celku, toho společenství, tak musí tomu společenství něco odevzdat. To jako je jasný.
Samozřejmě, že ty indiáni neříkají, že by to tak nemělo být. Chci ochranu kmene, musím kmenu něco odevzdat. Dokonce klasicky by se řeklo, že archetypově to má člověk zakódovaný, že chce být užitečný. Pro ten kmen chce být užitečný. A jestliže je užitečný, no tak to je to, co odevzdává. To je to, co je, jako, jak si to pěstuje a posiluje to harmonii. A samozřejmě, že když třeba dneska zkoumáme ty nejhlubší úrovně třeba duševního onemocnění, tak se prostě ukazuje, opravdu velmi jednoduché věci se ukazují. Jestliže člověk nemá pocit, že je platný pro tu společnost, bude mít duševní problém. A pak samozřejmě, jestliže se mu nedaří navázat harmonický vztah, funkční smysluplný harmonický vztah, to jsou jediný kořeny duševního onemocnění. Žádný jiný vlastně nejsou. Jako podstatnější, hlubší. Jo. Pak můžeme vidět něco, co je víc na povrchu, ale tady to jsou ty kořeny. Logicky ale, jestliže ta společenství narůstají, začínají být jaksi za prvý strukturovaný hierarchicky, to znamená, už nejsme jako partneři v tom kolení, jsou všichni, mají stejnou hodnotu. Jo, možná, že náčelník je trošku braný, že je středem toho společenství, šaman je braný, že jakousi bránou mezi lidmi a bohy, dobře, to jsou takový prestižnější, řeklo by se, role, ale jinak tam žádná prestiž v tomhle smyslu není, že by někdo měl větší nebo menší prestiž, tak najednou s tou civilizací, s tím zemědělstvím a s tím, jak se usazujeme a přetváříme si ten prostor jaksi ke svým obrazu, tak se mění i ta společnost, že najednou prostě někdo je voják, jo? Někdo prostě je otrok, nevím, jestli víte, že slave, anglický slovo slave, je odvození od slova slovan. Slave, slovan, vlastně nevím, jestli jsme byli tady byli otroci, dobře, jako by měli pracovat, a dlouho jsme vydrželi. Nevím, proč to takhle je, možná je to ten postoj germánský, určitou slovanský výprvku, ale v každém případě, jak si ta společnost se strukturovala i v tomhle smyslu, jo? Že nejenom to nebylo jako, já víš, kdo já jsem, když s kým mluvíš, jako, dobře, že to jako uvědomit, s kým mluví, já jsem totiž pane ředitel, jo? Já jsem prostě generální ředitel a tak dále. Tak to zamíchalo těma kartama natolik, že my jsme se v současné době dostali do situace, kdy, když to vlastně ani to nepřehání už, ten jednotlivec už má co dělat, aby vůbec vyhověl požadavkům té společnosti a aby to přežil, aby ještě vůbec mu zbylo něco energie na to, aby mohl existovat. To znamená, že ta společnost, ten kolektiv, ten celek, uplatňuje stále silnější a mocnější nároky na kompetence, které máme odevzdávat, abychom teda byli účastní toho celku. Jsem si jistý, že kdyby kohokoliv zkontrolovali, například daňový úřad, nebo já nevím kdo, prostě katastrální úřad a nějaký jiný úřady, cizinecká policie, že nikdo tady nemůže být v pořádku. To už je nastavený tak, že nikdo vůči tomu, čemu se teda říká zákon, nemůže být čistý. Každý tam má něco, co prostě někde zapomněl zaplatit, pokud to třeba něco takového. Tento, řekněme, vztah mezi kolektivem, mezi tím, co delegujeme na ten, samozřejmě, my to teďka používáme hodně v těch čtyřech rolách, protože my vždycky aktualizujeme podle těch současných sfér, tak mám rád, když to Jaroslav říká, samozřejmě to, dnes, že když se podíváte na to, že člověk třeba z středověku zaplatil, říkal se tomu desátek, že jo? Desátý díl, každý desátý díl z toho, co jako vypěstoval, teda odevzdal. Když se podíváme na to dneska, tak to je víc než polovina, že jo? To není žádný, že šťastný nevolník, který mu platil pouhý desátek. Jo? Dneska vlastně na to pracujete víc než půl roku pro ten celek. Jo, když se to přepočítáte jenom na peníze, nemluvím vůbec o duševním strádání, jo, který člověk prostě musí snášet. A určitým typu devastace ducha, debilizace, jo, jako všechny ty lidi třeba se to dotkne. Ale tohle zatím můžeme zjednodušit, jo, že nečistě o tu energii, přepočítáme třeba ty peníze,
Takže je to rozhodně víc než polovina. A to nemluvíme o těch nepřímých daních, které zaplatíte, když si koupíte benzín, rohlík, prostě to všechno. Jakoby nemluvím vůbec o nešťastnících, kteří potřebují třeba kouřit cigarety, jo, nebo pít ten alkohol. Tak to samozřejmě to se nepodporuje. Nepodporuje se to tím, že se zaplatí ještě víc, jako, aby se toho mohlo za víc vyrobit. A doma si to vyrobit nemůžete. To ne, to totiž neumíte. Stát tam tím chce kontrolu. A je zvláštní, samozřejmě, že to odevzdáváme v očekávání, že to teda bude fungovat. A taky, že jo, že? Asfalt je dokonalý. Všechno popelnice, nikdy nesmrdí. Vyváží se snad pak rád věny. Nemůže se stát, že by tam byla hromada odpadku. No ne. My přece odevzdáváme tu kompetenci, že jo? Samozřejmě, že vrchol. My si to ani neuvědomujeme. Ale vrchol je, že prostě spláchneme své hovno a on odjede pryč. Až tak to je dokonalý, jo? Odjede pryč. To jako dřív tak nebylo, že Kati Bůda prostě trčela pěkně jako na vodku, že? Prostě dřív to měli tak, že měli ty nočníky, no tak to prostě někde zůstalo po tom postelí, když to na někdo uklidil. Byl to problém, jo? Dneska to problém není, poněvadž prostě normální systém, to prostě se o to postará. Vy nemusíte se starat o své hovno, ale problém je ten, že my věříme, že ta společnost to se postará o to, aby se to zase vyčistilo. Že možná samozřejmě nejde jenom o to, že toho vody jde. Jde o to, že 15 litry pitné vody pročištěné je odvezeno. Jo, jako kam do řeky, že jo. Já se pamatuju, že jsem jednou viděl takový film, takový Eskimákovi, který se dostal do evropské rodiny, dostal se tam do nějaký nemocnice, a teď najednou se zjišťoval, co je ta civilizace, že on to vůbec nevěděl. Bylo to taky neštěstí, že? Protože on žil někde na Aljašce a ta Kanada tam občas dělala zdravotní průzkum a on bohužel měl tuberkulózu. Takže vlastně celá jeho rodina se vrátila zpátky na pevninu a jeho už tý rodině nepustili a odvezli ho do nemocnice. To bylo pro něj strašlivý, že? Protože on nevěděl ani, jak se jedí špagety, to on neznal, že? Takže tam prostě pitomec se mu smál, že jako Eskimák neumí sníst špagety. A on chtěl vlastně zemřít, protože tam s nikým nebyl schopný komunikovat, ničemu nerozuměl, nic nechápal. Všechno tam bylo úplně pro něj jaksi velmi vzdálený. Naštěstí tam jedna z těch sester si vzpomněla, že vedle v té nemocnici je taky inuitský chlapec. A ten, že bude rozumět tomu jazyku. Takže když on pak už páchal tam nějaký sebevraždě, někam tam lehal si do sněhu a už konečně rychle zemřel. Tak jsme ho teda zachránili a když se probral, tak tam seděl ten chlapec a mluvil na něj jeho řečí do toho. Už tomu zvedla nálemu samozřejmě, že jo. A on, když jo, a připravili mu rybu, připravili mu lososa. Že u nich nemocní jedí syrový ryby, takže se jako léčit. A on takhle jí tu rybu a říká tomu klukovi. A říká, hele, já jsem si všiml, že tady teče voda ze stíny. Odkud je ta voda? On říká, no ta je z řeky. Aha, z řeky. No a všem jsem si, že když takhle to spláchnu, to hovno, že kam on jde? Kam on jde? To hovno. Do řeky. A ten na ryba je odkud? Do řeky. Ale jak se líbilo v tom filmu, že on si nenechal zkazit chuť, jo? Normálně dá, prostě pojídal lososa. Ale je to zpráva pro nás, jo? Je to zpráva pro udržovat tuto hranici mezi tím, co odevzdám tomu celku a mezi tím, co už mu ale neodevzdám. Mezi tím, co už prostě, a nebo dokonce si to vezmu i zpátky. My jsme často donucení už od školky, že jo, odevzdávat na 18 letech. Prostě já vždycky miluju to, když se podíváte, jak poznáte ještě to svobodné dítě, že jo. Pobíhá, prostě kouká z okna, že jo, sleduje. Zajímavější věci, jo. My bohužel jsme byli naučeni prostě poslouchat pana učitele, který vykládá blbosti, ale dávej ten pozor, jo. Ty dáváš pozor, budeš potrestaný, jo. Jako dávej pozor je mantra, kterou vás už od malička učí odevzdávat, co... Když se na to podíváte z hlediska analytického, tak pozornost, kterou máte, kterou disponujete,
je jedno z našich nejkreativnějších složek. Pozornost. A když pozornost věnujete něčemu, nebo musíte věnovat něčemu, čemu nerozumíte, co vás nezajímá, co považujete dokonce za blbost, tak vám to vlastně říká, vaše pozornost není hodnotná. To není hodnota, protože ji musíte odevzdávat. Jo, takhle jsme vlastně vycvičení. A teď samozřejmě, že to dítě asi ještě těžko bude v tu chvíli nějak jako vědomně protestovat. Jo? Každý vyní Osho. Já velmi miluju ten příběh, který Osho vyprávěl, že on právě měl to štěstí, že se o něj starali babička s dědou a oni se do něj nemontovali. On byl prostě zvyklý, že si dělal, co chtěl, s pozorností a se vším. Dokonce byli slyšel, jak ten dědeček říká, že babičce, neměli bychom ho přece jenom trochu vychovávat. A babička prvně říkala, zdá se ti nešťastný? Ne, je velmi šťastný, tak ho nechme. Takže on vlastně nebyl zvyklý na tu drezuru. Když potom přišel do školy a tam byl ten učitel, takový sadista, no prostě pošel si tam tak jede svojí notu, kterou sleduje hlavně velký život. Učitel vás trestá a řekne, položím otázku na to, o čem zrovna mluvil. A Osho, protože samozřejmě to pro děti není složitý, sledovat víc věcí zároveň, jsou v tomhle velmi otevření, tak mu odpoví na tu otázku správně. A učitel řekne, stejně tě potrestám, protože se nemáš co dívat z okna. A on to prý dělal tak, že je donutěl mezi prsty dát tušky a takový mačkal ty prsty. Sadista prostě. No a Osho řekl, v žádném případě vám nedovolím, abyste tímhle způsobem mě ponižoval a tyranizoval. Učitel řekl, já se tě nebudu na to ptát. Jak byl zvyklý, že jo? A Osho řekl, v této třídě není místo pro nás oba. A šel za domluvil si schůzku s výchovným poradcem, který očekával, že přijde student 8. 9. třídy, že jo? Prostě za poradcem jako ohledně nějaký konzultace, co se týče konfliktu s profesorem. Vůbec nečekal prvňáka, že jo? Takže nejdřív, když přešel malej Osho, tak prostě neskryl zklamání ten poradce. A Osho řekl, omlouvám se za to, že jsem tak malý, ale mám vážný problém s tímto učitelem. A stalo se to, že toho učitele prostě vyhodili z té školy. Že řekli, my to víme už dlouho, že to je sadista, že si nikdo netroufl se na něj stěžovat. Děti se bojí, rodiče se bojí, že potom se po nich bude ještě vozit víc. Osho konečně malý šestiletý chlapeček prostě, protože právě nebyl drezurovaný a věděl, že jeho pozornost je vzácná a že ji nebude poskytovat jen tak. Jo? To je velmi důležitý, jak říkám, byli jsme takhle vycvičení, ale můžeme si to vzít zpět. Tuto kompetenci si v pohodě můžeme vzít zpět. Nemusíme se dívat ani na blbý programy v televizi. Nemusíme. Skutečně nikdo nás k tomu nenutí. Není to vůbec potřeba. Jo? To, že to děláme, už je naše věc. Jo? To je stejný, jako když někdo právě kouří ty cigarety nebo ve vyšší míře pije ten alkohol. Takže když se soustředíme na tu podstatnou věc, tak zjišťujeme, že jsme se vlastně dostali do situace, kterou už ty Toltékové říkali, poznáte překročenou hranici podle toho, že to společenství začne být nemocný. Protože to nemůže být tak, ačkoliv to společenství má tu tendenci uzurpovat víc a víc, žrát tu energii těch lidí. Někde je samozřejmě nějaký, jak řekl by si třeba, spravedlnost nebo jaksi něco, co tak je to nehybnej, ten řád je jako v tomhle smyslu tak velebnej, tak vznešenej, že s ním nehneme ani my. Ačkoliv o to docela usilujeme, je to vidět, že hážeme atomovky a tak. Jo. Já vždycky říkám, když se někdo rozčiluje nad tím, co se děje na té planetě, pozorujte ostatní planety a sledujte zejména, jestli už jsme vychýlili z jejich drah. Zatím se zdá, že se nám to nepodařilo, to znamená, že naše chování na této planetě furt ještě ještě to nevládneme, my jsme to asi uviděli. Takže přesto, k tomu já říkám, že to je ten řád, který je tady navzdory všemu, ať si myslíme cokoliv.
tento řád je naprosto pevný, neodvěrný. A protože funguje, a funguje samozřejmě i v každém člověku, tak proto to společenství začne být nemocný. Tak, jako se to děje nám. Začneme mít civilizační potíže, přestáváme být schopni se v klidu reprodukovat. Jo? Nejsme šťastní. Nejsme šťastní. Přirozeně. Podívejte se na malé děti. Jak to, že jsou malé děti šťastní? No, on ještě blbej, on ještě neví, co ho čeká. Tím už to začíná, jo? Takže vlastně tohle je dobrý sledovat. A samozřejmě je třeba připustit, že jsme se dostali do situace, kdy společenství nebo ten kolektiv, ten celek, požaduje téměř vše a neposkytuje téměř nic. A je to přesně ten moment, kdy tato hranice začíná být jaksi velmi patrná, velmi zjevná. Zároveň ještě bych chtěl říct, že tady funguje právě, jak funguje ta spravedlnost, jo, ten boží řád. On funguje mimo jiný i tak, že samozřejmě, tady je nějaká, protože tuhle planetu má ošefovaná vlastně armáda, teda ty majitelé, že oni mají prostě tu armádu, tu používají. Armáda potřebuje vyzkoušet, jak jsou lidi manipulovatelní, a tak se vymyslí covid. Covid se prostě udělá jako takový dvouletý cvičení právní. Když nám to začalo jedno odpoledne v té škole, jsme se pravděli ty velikáky na to mali, jsme chvíli pochodovali a jsme zkusili tu masku nějakou plynovou a zdálo se, že to je v pořádku. Teď už bylo docela pořádnější cvičení, jo, tak se prostě rozjelo pořádnější cvičení, aby se zjistilo, jak teda s těma lidma se dá jako hejbat. To je jedna věc, ale mimo jiný se stalo to, a potvrdilo mi to mnoho lidí, že najednou ta introvertní složka v člověku, ta, která chce vlastně ten klid a chce ten plán, chce se jenom posadit a rozjímat, a najednou dostala prostor. Najednou prostě jsme byli doma, nikam se nechodilo, ulice byly prázdné. Samozřejmě mohli jsme koukat na tu televizi, dokonce jsme se mohli i prát. Vím, že lidi volali, že jako velmi narostla domácí agresivita. Jo, poněvadž co najednou slovo nežím, jo? To se taky stalo. Ale posílala se i ta introvertní složka, to znamená, že přesně to, co ten systém vlastně nechce, aby se člověk konečně podíval do sebe a setkal se se sebou, aby začal vlastně on v sobě se jako orientovat, to znamená, aby začal být zase, aby se brali kompetence zpátky, tak to ten systém stejně musel udělat. Aby mohl udělat to cvičení, tak musel ty lidi zavřít doma. Ty lidi nuceně zavřený doma, s počátečním značným podporem, si začali nacházet v tom, že teda ano, pro Boha, já můžu sedět, rozjímat, můžu například si tady vyřezávat loupenkovou pilkou, prostě. Ne až v důchodu, můžu už teď. A já měl to štěstí, že jsem díky tomu napsal tu knihu během roku, což mi normálně mi to trvá roky, než jako vždycky vyšetřuju ten čas, to je velmi komplikovaný, najít volný čas a soustředění, abych mohl v klidu psát. A tady jsem měl rok, prostě jsem se do hýroty a psal tu knihu. Takže já si to vlastně v tomhle smyslu pochvaluju i proto, že si myslím, že tam došlo k vážnému narušení jakýsi lojality jednotlivce vůči tomu systému. Najednou to uviděl. Jo? Uviděl lépe tu, lépe uviděl tu manipulaci. Najednou mohl vidět, a může to vidět i teď, jo? Že ty lidi, kteří byli označovaní jako, nevím, jak jim to říkali, dezoláti a falešní informátoři a dezinformátoři, a že jako podivu se ukazuje, že tito dezinformátoři vlastně od začátku říkali, jak to je. Dneska už i ten oficiálnější systém na to přistupuje. Přesto, jak vidíte, chová se to furt stejně. Pochopil bych to ve chvíli, kdyby řekli, bože, my jsme vlastně říkali strašné hlouposti. My jsme vás nutili dělat ohromně špatné věci. My nejsme kompetentní, abychom vůbec zastávali tyto úřady. Opouštíme je a prosím vás, pojďte vy, co jste od začátku říkali, jak to je. To se samozřejmě nemůže stát. To je prostě nemožný, že jo? Jenže pro nás, u nás v Čechách, nevíme vždycky, nevím, jestli o krok dál, ale podle mě se nám hodně povedl ten moment, kdy na úřad vlády vlítli policajti, zhaftli prostě našeho premiéra, který se jmenoval Nečas, takže to je v pořádku. Takže Nečas dřív, nebo každý zkusil skončit. Ale prostě premiéra zhaftli, odvedli ho v klepetech normálně s nějakýma tam jeho umělenkama.
A pak se to vyšetřovalo, v podstatě se jednalo o takový půjč, kde jako skončila ODSka, místo ní tam nastoupil někdo jiný. Ale to by, všechno bych to ještě zkoušel. Kdyby následné vyšetřování řeklo, je to pravda, vlíkli tam oprávněně, zhaftli premiéra a dobře udělali. Ne, vyšetřovalo se to několik let a výsledek vyšetřování byl, všechno bylo v pořádku. Já jsem tehdy požadoval, aby nám všem vymazali paměť za ty 3 roky a vrátili nás zpátky do toho budu, než vlítli na tu ty policajti, na ten úřad vlády. Prostě jak vidíte, a já to mám, a ještě řeknu jednu věc důležitou, než se pustíme do nějaké debaty o tom, mně se zdá ještě velmi důležitý uvědomit si, jak ten systém funguje v těch potom individuálních úrovních, protože samozřejmě, že představme si, že jsme teda nemocní. Představme si, že nás teda jaksi sužuje nějaká ta nemoc, už jako se to objeví, už se to projeví, jo? Už tím máme ten problém. Logicky, kdybychom chtěli s tím opravdu něco dělat, tak nám nezbyde nic jiného, než udělat to, k čemu už nás nikdy nevedl. Obrátit se do sebe, do svého božství a tam hledat odpovědi. Samozřejmě, že systém na nás říká, ale tady máte lékaře, tady máte odborníky, tady máte poradce, tady máte někoho, kdo vám s tím samozřejmě poradí, že jo? Běžte za ním, jako on vám to řekne. Takže mi říkala jedna ta paní, který řekl, že takhle má rakovinu, a ona odmítala tu chemoterapii a ta doktorka řekla, jestli nebudete brát tu chemoterapii, tak prostě zemřete. A ona, já nebudu brát prostě chemoterapii, protože vám nevěřím jediný slovo. Prostě. Vidím, že vy vůbec nevíte, co říkáte. Prostě. Proto nevím, proč bych měla jako vycházet z toho, co vy mě povídáte. Ona odcházela od ní pryč a ta paní za ní volala na chodbě, vy zemřete. Jo. Ona byla taková neposlušná, nezemřela. Potom tam potřebovala, nevím kvůli čemu, kvůli nějakému důchodovému papíru nebo něčemu, nějakému pojištění, prostě zase chtěl zase nějaký jiný úředník, nějaký razítko od doktorky, která tam byla, a vedle byla tady ta. A tam byla, nic si nedávejte, ona nespolupracuje. Což je samozřejmě hezký, do týmu, do toho momentu, kdy potom se vám stane, že teda vy jako přistoupíte na tenhle ten asistence, a pak se může stát, zažil jsem to v několika případech, kdy to tedy vyprávěli, že tedy v momentě, kdy už vám zbývá ten týden nebo těch 14 dní, tak už vám ten doktor řekne, no a tak umřít už můžete doma. My už nemáme co pro vás dělat. Jako kdyby vám řekli, víte co, my už jsme vás vycucili kompletně. Jo? Veškerou vaši energii už máme my, už jsme ji z vás vysáli, tak teď už klidně bude. Takhle, a váš pořad fakt platit nebude. To ne, pak se o to postará někdo jiný. To je ten moment, kdy je to velmi zvláštní a zjišťujete, jak je to s tou zodpovědností, že prostě systém, který chce jako furt, ještě je zajímavý, že ty lidi, kteří volají po tom, abychom právě byli zodpovědní, a abychom se chovali šlechetně. To jsou přesně ty, kteří jako drží ty ceny těch energií tam, kde jsou, že jo? Prostě nevšiml jsem si, že oni by měli nějaký problémy. Jo? Problémy máme samozřejmě my, jo? Jako ty jednotlivci. Ale rozhodně jako po zodpovědnosti, k zodpovědnosti nás vybízejí lidé, u kterých žádnou zodpovědnost nelze pozorovat vůbec, prostě jo? Absolutně to vlastně tak jako není, jo? Takže mám dojem, že než to překročí tu hranici, která už takhle je velmi napováženou, tak jako mně se zdá jako smysluplný řešení tu kompetenci si prostě vzít. Jako příklad bych řekl, jako příklad takového chlapíka, který mi vyprávěl, to mě vlastně úplně nadchlo, že to bylo úplně v obyčejní. On říkal, no tak taky doktor mi řekl, máte půl roku života. Tak prý, teďka jsem šel domů a říkal jsem si, tak já mám půl roku života. A jedno je zajímavé, vyprávěl i Celábek, že Celábek byl v takové zoufalé situaci, že se rozhodl, že spáchá sebevraždu. A říkal, mně se neuvěřitelně ulevil. On strašně byl alkoholik a byl zoufalý. Všichni v práci z něj byli zoufalí, rodina z něj byla zoufalá, všichni byli nešťastní. A on si řekl, tak já to vyřeším tak, že se prostě zabiju. A on se tak uklidnil, říkal druhý den, a mě křičel můj ředitel. A já jsem si říkal, den křič. A už tehdy prostě nebudu. Najednou úplně ho to uklidnilo, tady toho pána taky.
šel do toho doktora a říkal si, úlohu života, to jsem vlastně úplně svobodný člověk. Do práce zítra? Určitě nepůjdu. To jako rozhodně ne. Proč bych tam chodil? Tak půjdu to tady stejně. Mám něco, co si stále odpírám? Ano. Vždycky jsem chtěl ležet u moře. Na slunci. Komunikovat s těmito silami. Odejel. Lehnul si k tomu moři. Ležel na tom slunci, že jo? A za 3 měsíce úplně ucítil a i jsem mu dal zprávu o tom, že je zdravý. Takže když potom přijel k tomu doktorovi, tak to říkal, Ježišmarja, to je nějaký jiný člověk. No a je to odešlo. Proč by to tam taky bylo, že jo? Když tam nebyl důvod k tomu žádný. Jo, ten člověk prostě si tu kompetentnost vzal sám zpátky. Prostě vzal si to zpět. Samozřejmě, že je třeba k tomu říct, že možná si někdo myslí, že když si jednotlivě zbere kompetence zpět, že to může znamenat anarchii. Ale já myslím, že je to právě naopak. Že ve skutečnosti ten jednotlivec, který je autonomnější, který je právě zodpovědnější, zralejší a dospělejší, bude pro to společenství mnohem lepší, jaksi členem. Protože právě nebude ty věci brát jako bezduchým, bezreflektivním způsobem. Například se zeptá, proč je to takhle, proč je to takhle. A nejvíc miluji vždycky, když potkám nějakého policajta, kvůli němu už se mi to strašně dlouho nestalo. Protože už asi na nějak není potřeba, ale já vždycky jen trochu prověřím, jo? Že on mi něco říká, a já mu taky něco říkám. Pamatuju si, že ten jeden, já jsem takhle jel na kole, tam, kde jsem vždycky zvykl jezdit, a najednou tam byla cedule, protože tam někdo natáčel asi nějaký film a oni tam dali jednosměr, že najednou se z toho směru jako tam nemohlo jet. Ale nikdo tam nebyl, nejelo žádný auto, nebyli tam žádní lidi, nic tam prostě. Bylo tam úplně volno. A pak to malé pokračuju, že jo. Ale šli 2 policajti, jeden takový mladý a druhý starší. A ten starší tomu to volil. Ten, co tam jede nějaký někdo, chlap jede na kole, že jo. No a mladší ještě takový. Agilnější, jo. Já to zastavil. A říká, tady se nedá jezdit. Tady nemůže být. Říkám, vidíte, a jdu. Ten starý se sebral a šel pryč, zapal do Sicilie a sledoval tu zdálky. Skončilo to tím, že prostě ten mladý už pak ze zoufalství jenom říkal, tak prostě to kolo veďte. A to už se rozloučil za jakého hudba, nebo to taky zkoušel nějaký takovýhle věci. A já jsem úplně viděl, že on je těsně před tou kapitulací a řekl jsem mu, víte co, to kolo má smysl vést, když se třeba píchlí, nebo nějak poškozený. Tohle je úplně v pořádku, tohle kolo je krásně pojízdný, že on totiž nejdřív říkal, musíte na tu ulici vedle. Já jsem říkal, v žádném případě, a vezli tramvaje a kamiony a mě nedostanete. Víte, kolik je mrtvejch v Praze, každý rok na cyklistů? Posledně jsem to jako rozdílil, ten obrázek. A pak bylo výborný, když, jako, když jsem mu řekl, že to kolo je úplně v pořádku a myslím si, že se krásně na něj dáje. Takže jeďte pryč co nejrychlejc. Aspoň neměl pocit, že může aspoň něco rozhodnout. A já si myslím, že je dobrý, když jsou jaksi tyto činy byly vystavovány tomu dialogu, protože na něj nejsou zvyklí. Jo? Oni nejsou zvyklí vést dialog, oni jsou zvyklí diktovat. A je dobrý jim položit pár otázek a seznámit je s pár situacemi. Takže když mě nedávno zastavili, tomu dolu jsem naposledy zjistil nějakou rychlost a já jsem měl přesně tak akorát tou rychlostí, která tam jako byla a oni mě zastavili a já jsem mu, že ke mně chodí i policajti samozřejmě na trakty, že? Tak já jsem jejich jako interní ty a já říkám, poslali vás jsem dneska, že máte vybrat nějaký pokuty, co? A oni, je to znáct. Myslím si, že to je lepší, jo? Je to přátelský, je to partnerský, není to agresivní a ten člověk si z toho taky něco odnese. Jo? Dokonce já někdy uvádím ten příklad té paní soudkyně, která byla, že když už někdo je soudce, tak to je vlastně takový jako doživotní funkce. Ten dekret vám předává prezident a prostě je to celkem docela jako prestižní věc. A tahle ta paní soudkyně prostě šla a tomu prezidentovi ten dekret vrátila. A mně to přišlo velmi zajímavý, ona pak se odsla u mě v té ordinaci, já jsem jí říkal, můžete mi říct, proč jste ten dekret vrátila?
A ona řekla, já jsem prostě se dostala do takové situace, že jsem nemohla spát, nemohla jsem jíst a nebyla jsem schopná se vůbec soustředit. Jak jste se do takové situace dostala? Já jsem prostě soudila ty případy, kdy ty chytrý hajzlové udělají z někoho bezdomovce jenom proto, že ten člověk někde něco blbě podepsal. A já jako soudkyně jsem musela ten majetek prostě převést na ty hajzly. A tady ten pán odcházel z domu jako bezdomovec prostě. Neměl už ten den, kam se lehnu. A já jsem to musela udělat. Protože to právo, jak si přeje těm hajzlům. A já jsem to zažila dvakrát a po třetí bych to nepřežila. Tak jsem šla a vrátila se do pekla. A mně se zdá, že to jsou takové jako okamžiky. Nechci říct, že to je vyložený příklad na věc, jo? Ale někdy si člověk uvědomí, co to vlastně znamená převzít tu kompetentnost. Že to může někdy znamenat vlastně prohrát. Jako v jistém smyslu to je vlastně prohrát. Ale možná, že v lidském smyslu to je vítězství. Jo, jako, samozřejmě, že kdyby tam třeba byla a možná se trochu zepsala tomu systému, třeba by, ale to je její věc. Jo, každý by se choval jinak, že? Každý má jiný priority a jiný preference. A mně se to zdá užitečný zkoumat tady ty případy, když jako vidíte, že v těch jednotlivých případech to nikde není tak, jak to na povrch vypadá. Jo, ve skutečnosti každý vede poměrně těžký boj v rámci, tady je společenství, tady je císař, tady je prostě ten jednotlivý a tady někde je ten Bůh. A potřebuji si to vlastně vyřešit tak, abych v klidu mohl existovat. Abych mohl mít jako čistý ten stůl. Takže se domnívám, že tuto hranici je třeba střežit velmi pečlivě. A ještě než odemřu diskuzi, tak bych chtěl říct takový, na mě to není příběh, je to spíš taková perla. Já mám jednoho klienta, který žije v Košicích, je velmi inteligentní a je hodně kreativní. A on mi nedávno napsal, prosím vás, vy jste někde říkal, že máme dávat císaři, co patří císaři a Bohu, co patří Bohu. Já jsem říkal, no, to jsem jako neříkal, já, že to poměrně, to jsem citoval, jo, a autoritu. Jo, ale vy jste už říkal, že často ten císař chce potom víc. Jo, to jsem říkal, to mám ten dojem, že takhle to opravdu je. A že jako nemusíme tomu císaři dát všechno, co chce. No, to si taky myslím. A říkal tenhle ten člověk z těch Košic, říkal, a nemáte dojem, že ta situace už nastala? Já jsem říkal, myslím, že už je tady dlouho. A že už to konečně vidíme i my, jo? Že už to konečně vidíme. A je to samozřejmě, jak říkám, je to boj tohoto typu. A možná, že ještě jednu věc bych chtěl říct, než to otevřeme do toho společného prostoru. Já hodně často si uvědomuju, že v současné době právě tím, že nevím, jestli je to jenom tím, že si lidé berou zpět ty kompetence a je to jaksi markantní, dá se to pozorovat. Jo. V té terapii je to ohromně překvapivý. Jo. Řešíte s lidmi úplně jiné věci, než když jste s nimi řešili před 10 lety. Jo. Že narůstá ta síla velmi zvláštním způsobem, od někud jako z hlubin, od někud ze spoda. A všechny skutečné změny vždycky přišly ze spoda. Nikdy to jako, ty ze zhora ono by nebylo špatný, kdyby oni trošku sobě ubrali a domů přidali, ale ačkoliv to vědí, už několik tisíc let to prostě jinak nedělají. No. No, cestou náhodou na to zapomenou, já nevím. Je to takový těžký asi pro ně. Takže vlastně ta síla skutečně přichází a probouzí se. A velmi často to je takový bonmot, který vypadá jako bonmot, ale já si myslím, že to je jako poměrně silný sdělení. Nám se někdy stane, že na konci toho představení třeba ty lidi se postaví. A Jaroslav dělá takový vtip, to vypadá to jako vtip, říká, zdá se, že dělá sílí touha po vstání. To směl vlastně. A on řekne, ale víte, tahle ta síla se cyklicky objevuje. Vždycky se objevuje v nějakých rytmech. A vždycky vlastně v těch lidech se najednou, když už jsou úplně uzdi, tak si začnou uvědomovat, kdo jsou. Že mají sílu a mají svobodu a mají kompetentnost a mají autonomii. A
Ale bohužel se dost často stalo, nebo zatím vždycky, že se tahle síla, nějaký chytrý člověk, chytrista, jak se nasměroval tu sílu proti někomu. Všimněte si, že ty jsou ty tendence ohromně silný. Ohromně silný, furt vyvolává tu představu, tady je přítel, my jsme ty dobrý, oni jsou ty špatný. Jo. Vždycky je to takhle. Ta snaha tam je obrovsky silná a vždycky ty lidi na to nakonec skočí. Nalepí se na to a jdou proti někomu, o kom si myslí, že ten přítel, vznikne revoluce. A revoluce probíhá vždycky stejně. Zatím se nestalo, že by probíhala nějak jinak. Jo? Vždycky nakonec, protože se už pracuje s násilím, no, tak se to zneužije a nakonec se tomu vrací. Se... To je prostě stejný, ty scénáře jsou prostě stejný. A ten Jaroslav říká, zkusme tu sílu tentokrát využít k tomu, na co je opravdu určená. A to je vlastně to povstání ze sebe sama. Jo? To je to povstání z toho svého robota, z toho svého naprogramovaného člověka, z toho, který jaksi je vlastně mrtvola, která v nás chodí. Někdy indiáni říkají, vy se divíte, že máte nějaký smrtící viry? Virus od jak živá, tenhle ten typ virusu, má prostě jediný účel v přírodě. Najít mrtvou tkáň a rozložit ji. Přece se na něj nemůžete zlobit, když vaše mrtvola zabírá přes půlku vašeho člověka. Přitahuje ty viry, logicky, oni přicházejí a rozkládají. Dělají to, co prostě dělali vždycky, že jo. Ale člověk s tím mrtvolí může povstat. Nemusí se nechat strhnout, jo, v tomto smyslu, do toho automatismu, do toho, já tomu říkám autopilot. Protože ten autopilot dělá ty věci jakoby automaticky, bez té reflexe. Z toho člověk nic vlastně nemá, že jo. Takže možná by stálo za to ještě si uvědomit toto, jo, že vůbec nejde o to, aby člověk jako získával svou sílu zpět do toho společenství a obracil ji proti někomu. Naopak, jo, je mnohem užitečnější, když tu sílu využije pro svoje procitnutí, pro svoje posílení, pro svoji větší autonomii, pro svoje větší lidství. Jo, to je vlastně to, jaký smysl to má. Třeba se nám to jenom povede. Zatím myslím, že jsme vždycky trošku šlápli vedle, ale konec konců jako času je dost, jo, jako zatím. Teda když myslím, že vezmeme tu věčnost. Když bychom to řešili jenom teďka momentálně, tak to může být dobrý třeba, když se to zase jako nepovede, ale ono nás to vrátí zpátky na start. Budeme to stejně řešit, poněvadž jako všechno, co se nám zatím nepodařilo vyřešit, je stejně před námi. Stejně to budeme řešit. Jo? Protože ta cesta, abychom po ní mohli společně jít, tak si ji musíme otevřít. Nedá se nic dělat. Jestli letos nebo za tisíc let, to neříkám, že to vůbec není podstatný, ale z hlediska věčnosti to úplně podstatný není. Na to v tom se nás netlačí. Takže to je z mojí strany pokus načrtnout tu významnou a podstatnou hranici mezi tím. On Jung o tom taky hodně mluvil, o tom, co to je ten kolektivismus, jo, co to je, jaksi, kdy ten člověk je kolektivní a kdy je teda individuální, jo, kdy je sám sebou a kdy je vlastně součástí toho kolektivu, vlastně anonymní. Tak co k tomu máte vy? Já vždycky říkám a říkám tomu dlouho, že ten problém skutečně se manifestuje jako kolektivní a řešitelný je jenom individuální. To je ten paradox. No, že ono by se jako zdálivě by se zdálo, že by mohlo být užitečný založit třeba hnutí, organizaci, jo, taky se to děje. Jo, já znám hodně lidí, kteří jako pracují i tímhle způsobem a vůbec jako si nemyslím, že to je špatné. Ale já jsem prostě přesvědčený o tom, že svět se nemůže změnit, pokud se nezmění ten jednotlivec. Protože ty změny můžou být jako zvenku, jo, že se mu jako něco nabídne, nebo něco se mu jako něco se nepodporuje, jo, něco jiného zase naopak se jako podpoří, ale jsem přesvědčený o tom, že teprve v momentě, kdy se změní ten jednotlivec, tak se změní ten svět a konec konců můžete to i vidět. My už tu historii dneska můžeme jako nahlídnout a můžeme vidět, že dneska tady žije málo středověkých lidí. Jsou tady pořád, ale je jich minimum. Oni už neudávají ducha doby. Jo, ducha doby udávají lidé, kteří jsou jako dál, než je středověká duše.
Jsou tady i lidi starověký, těch ještě méně. Ale jaksi ta proměna je možná proto, že tady je člověk už tohohle toho typu. Možná bychom mohli říct se moderního typu. Ten moderní člověk vytváří tuto dobu. Až se toto bude potřeba změnit, jakože to je potřeba změnit, pak nám trochu nabízeli toho postmoderního, to jsem já vynechal, tuhle výšku, tam mě zajímá, ale vlastně vidíte, že, a to je vlastně ohromně zajímavé, když můžete pozorovat, jak ta doba, která už vlastně skončila. On to říkal jednou profesor Machovec, on říkal, jakmile doba skončí, sama se stává svou vlastní karikaturou. A to je současná doba. Evropská unie nabízí jaksi možnosti, jak naplnit volný čas, například korektností. Kdyby někdo se nudil, tak může začít sledovat, jestli je někdo korektní nebo není korektní. Jo. Například může přestat používat slovo mateřské mléko, protože to uráží muže, kteří by chtěli kojit. My jsme se o tom bavili právě divadle, jsme říkali, pamatujete, jak v Rusku rozdojili kozla? O tom se psalo, že to Lobok, nebo co o tom psal. V Rusku rozdojili kozla, takže jako je jasný, že to je možný. Jo? Takže jestli že teda jako muži taky chtějí kojit, tak, myslím, tak to nemůže být mateřský mléko. Je to nekorektní. Pak je výborný, že uklizečka už není uklizečka, ale operátorka podlah. A v tom vidíte, jak ta doba se stává svojí vlastní karikaturou. Jo? Stačí jenom udělat půl krok ven z toho marazmu a vidíme, co to je. Jo? Vidíme, že to je úplně směšný, že to je úplně stejný, jako když za toho komunismu, to je totiž velká výhoda nás, jako který žijeme v těch postkomunistických zemích. To lidi, kteří žijou na západě, neznají. Oni tohle neznají. Jo, jako my víme, jak vypadá jazyk totality. My víme, jak vypadá totalitní jako systém a jakým způsobem se ustanovuje. Jo, my jsme žili v těch městech, kde na těch náměstích bylo napsané se Sovětským svazem na věčné časy. To vždycky někdo připsal ani o den déle. Jo, to byl vlastně ten moment toho, kdy doba se stává svým vlastní karikaturou, my to můžeme pozorovat, je to ohromně zajímavý, je to ohromně zábavný, ale svým způsobem to nutí člověka k tomu, o čem jsem mluvil já. Já si prostě myslím, že cesta je v tom vzít si zpět kompetence, který jsem odevzdával. Vzít si je prostě zpět. A v tom to vidím já, tu cestu. Ale možno, že by stačilo změnit úhel pohledu a uvědomit si, že to namíření našeho hodnocení té celé situace by mohlo přestat a mohli bychom si uvědomit vlastnou sílu, to, co my dokážeme. A když si to každý uvědomí, tak nebudeme hledat nějakých zvláštních speciálních zástupců do volieb, ale už budeme vědět, identifikovat člověka, který je skutečně kompetentní, kterého poznám a kterého nezaštiťuje tato strana nějaká, hej. A novinná strana, která už je zručná v tých machináciách. Ale naozaj souhlasím absolutně, že pokud my jsme nejsme sebavedomí, čiže skutočne, že si neuvedomujeme našu vlastnú schopnosť a našu silu, tak budeme odkázaní na to, čo nám iní predhodia, alebo čo nám ponúknú. Ale pokiaľ začneme my rozmýšľať a si povedať, že keď sa do parlamentu dostane nejaká krajčírka a je pár, a neviem, premiér je, ja neviem, bývalý obchodník alebo handler, tak prečo by sme tam nemohli ísť my a naši, treba spolužiaci alebo kolegovi, alebo ktorí schopní sú? My sme kdysi uvažovali o tom, že by bolo veľmi zajímavé, kdyby se zákon jako novelizoval tak, že bude braný v potaz hlas těch, kteří jako nešli k těm volbám. Ne, jenom ve smyslu, že se nějak přepočítává, jak je to doteď, že jo? Ale že prostě ten, kdo jde k volbám, říká, já se toho neúčastním a to je moje volba.
A představte si, chtěli jsme tomu říkat Pavučinový zákon, protože si představte, že třeba 40% lidí nebude volbám, a pro 40% křesel v parlamentu nebude obsazeno. To vyjádří vlastně hlas těch, který tam nešli. Jo? A teď si představte, že jich teda bude víc než půlka, takže nemají schopnost usnášení, nejsou usnášení schopni, protože prostě tam je mlčící většina. 60-70% lidí, kteří se k tomu nevyjadřují. Prostě. Jo? Což vlastně bylo teda velmi zajímavé. Jaroslav říkal, že natáčel ten film s tím Václavem Havlem, dobře, kdy on už teda nebyl jako prezident, ale když se s tím Jaroslavem trochu víc jako seznámil, tak mu říkal, a Jaroslave, oči, nechcete být tím prezidentem, abyste byl dobrý prezident. A Jaroslav mu říkal, já si nedovedu představit účastnit se těch jednání. Já bych to prostě vůbec nevydržel. Poslouchat hodiny a hodiny keci prostě, jo. Nedokázal bych. A ten Havel říkal, tak si mám problém zrovna, nemám problém s tím rozhodováním. A já říkal, tak si to zase já bych neměl zvuky problém, to ne, ale sedět tam ty hodiny poslouchání keců a já tenkrát vím, že mu říkal o tom Pavučinovém zákonu, že říkal, a víte co Václave, my máme vymyšlení takové řešení, jako, jak by se mala ta legislativa jako pokysličit tady tímhletím Pavučinovým zákonem. A on si to vyslechl a říkal, no to je krásné, to nemůže projít. Který začal někde u těch fakt indiánů. A jako proto je dobrý se k němu občas vracet na tu, pro tu inspiraci. A když vidíte, že indiáni, pokud se mají o něčem rozhodovat, tak to teda rozhoduje ta rada starších, řekněme, ale oni mají jasný princip, musíme se rozhodnout jednohlasně. Dokud jeden z nás nesouhlasí, tak musíme dál rokovat. Tam neplatí to, že jako většina má lepší pravdu než menšina. Což je ten demokratický takový spíš jako fígl zvláštní, protože tohle vlastně zavedlo postupně jako ten systém do situace, ve které je dneska. Když to zaváděli, že v těch Aténách, ještě za dobu Platóna a Sokrata, tak on jasně mluvil o tom, že to je špatně. Jo, ono to svým způsobem je a není špatně. Já si myslím, že na to není nikdy jako jednoduchá odpověď. Ale víceméně jako demokracie vznikla v době jako peloponéských válek, kdy Řekové právě jakožto jednotlivci národ, který byl, řekněme, individualizovanější než byli ty Peršani. Peršani byli taková masa ovládaná nějakým jednotlivcem. Jo? Ale proti ním jenom stály Řekové, kteří přece jenom už to byla jako rozvinutější společnost, myslím jako lidsky. Ne v jistě porovnání s dneškem, ale v porovnání s tehdejší dobou rozhodně ano. A ačkoliv teda těch Peršanů bylo tak ohromné množství, tak ty Řekové zvítězili, uhájili vlastně ty své domovy. A to mimo jiné i proto, že právě lidé, kteří nebyli urození,
dávali svoje peníze, dávali svoje životy, investovali pro ten polis, jo? Pro ten celek. A samozřejmě, když to bylo jako odeznělo, tak logicky, že do té doby se nevolili politikové, byly takzvaně, jak říkali, areté, což znamenalo jako dokonalost, perfektnost, jo? Nějaký druh jako schopnosti, tak se to bralo tak, že ta areté se dědí rodem. Narodíte se do aristokratického rodu, proto jste nositelem areté. Proto mohou vládnout jenom aristokraty. Platon byl aristokrat samozřejmě. A ten moment, kdy teda Řekové zvítězili, odrazili toho nepřítele, tak ti lidé, kteří byli jaksi obyčejného typu, jo, takzvaný plebs, řekli, no my jsme jako krvácili pro tuto polis, my jsme vlastně odevzdali všechno, co jsme měli, a zdá se nám logický, že by ta polis tak trochu taky patřila nám. Jo, proto vlastně ten první problém, který se v Řecku řešil, byl problém, jak je to s tou areté. Jestli skutečně je teda jenom tím rodem, nebo jestli i neurozený člověk se může dobrat areté, aby byl schopen právě jako rozhodovat, aby byl schopen vést tu obec. Proto tam přišli ty sofisti, kteří to začali relativizovat. Jo, který řekli, nemáte areté rodem, nevadí, my vás to naučíme. Jo? Ale to teďka nebudeme dodělit detailů, nemůžeme úplně jít. Ale pravda je ta, že už ten Platón, tedy ve své ústavě, že jo, kdy teda používá Sokrata jako svýho mluvčího, tak on říká, že v momentě, kdy je překročena tato hranice, tak očekávejme horší, změny k horšímu. A on říká, bude to, věřte tomu, že to bude tak, že se věci budou přejmenovávat, tedy čestnost bude vlastně chápaná jako dotěrnost anebo kverulantství, že jaksi ten, kdo bude podvodníkem, bude vyzdvihován jako inteligentní člověk. Takhle to prostě bude, postupně to k tomu dojde a budou se tak devalovat ty hodnoty, až už nikdo nebude vědět, co je vlastně hodnotný, kde je ta ART, protože se úplně rozmělní. Nikdo nebude vědět, jako, co je teda vlastně dobře. Jo? A my jsme jaksi dědici mnoha a mnoha generací tohoto toho vývoje, kdy postupně už vám ani nemůžete si klást otázky, které si ještě mohli klást ty Řekové. Že? Tam dokonce to bylo tak, já bych to taky navrhoval, jsem vždycky říkal, dejte do parlamentu kolo štěstí. Věř se tomu, že bude rozhodovat úplně stejně blbě, nebo stejně blbě jedno. Jako. Kvalita toho rozhodování se nezmění a hodně se ušetří. No, budeme chtít vědět tady toho, roztočíme kolo štěstí nám řekne, že je to takhle, my to napíšeme do zákona, nebude tam žádný rozdíl, no, kromě toho, že to bude výrazně levnější. Ano, on to viděl, on moc dobře věděl, o čem mluví. Přesně. Ale protože víte, on viděl ty věci, to se říká, že ten mudrc vidí ty věci v tom zárodku. On je viděl už v tom zárodku, ostatní lidé potřebují katastrofu, aby si všimli, že je něco v nepořádku. No? Ten mudrc ten vidí, jak se pohne kámen a ví, co se bude dít. No? Samozřejmě. Ale do toho času jsme na vině všetci my jsme spoluvinníci toho, čo sa deje teraz, pretože sme si to nechali aj počas covidu, aj počas teda toho covid-fašizmu, aj počas toho očkovania, že ľudia, ktorí sa bránili, tak sme boli nálepkovaní ako pomaly žltými hviezdami a rozbili sa rodiny. Je strašne teraz rozpoltená spoločnosť. A to nahralo tým politikom do karát a začali pritvrzovať. To je môj názor. Ono se to naštěstí neděje úplně všude. Dokonce já mám známý, který žijí v Rakousku a říkali mi, že to by člověka překvapilo zrovna u Rakušenů, to člověk úplně nečekal, že rakouská vláda jasně řekla, to, co sledujeme, je rozdělený národ. Nechtěli jsme to. Nevěděli jsme, že to dojde takhle daleko. Nás nezajímá rusko-ukrajinský konflikt, nás zajímá znovu, aby jsme byli znovu jeden národ. Mají úplně jiné priority se ustavili. Jako, a taky se chovají, to už teďka moc nejde.
Oni si fakt řešit své problémy prostě na svým volku. Ale já bych jenom nahradil slovo vina slovo zodpovědnost. Mně se zdá jako... Ale já radši nesu zodpovědnost, než abych se cítil vinné. Mně přijde zodpovědnost prostě... A urobili jsme štrosa, jsme strčili hlavu do pěstu a mnohí uverili tomu. Víte co, já myslím, že každý dělá to nejlepší, co uměl. Ono to je právě strašně těžký, při tom pohledu dozadu to víme dobře. No. My jsme už, když to začalo, tak jsme mluvili o té davové psychóze a o té manipulaci, ale jako to je kapka v moři. No, bohužel tohle to jsou takový... Já vždycky si myslím, že je dobrý, když mluvíme o tom vztahu jednotlivce a celku, mluvit ještě o jedné věci, která je delikátnější a málo by si ji uvědomujeme. Já jsem si to poprvé uvědomil v momentě, kdy ten můj kamarád, ten Pavel Černý, který komunikuje s tím stvořitelem, tak on tak má různý, jo, přes to kivadlo se vždycky někam ptá. A nějak, když zjistil, že tady vlastně jsou ty technologie, které kdyby se jako používaly, tak vlastně bychom nepotřebovali spoustu jiných věcí. Protože ten Tesla opravdu byl jako velmi vepředu, že jako, co tady to týče. A tak mu to vrtalo hlavu. A ptá se, co ten Tesla byl, kdo tu přišel, jo, co jako chtěl, jaká byla ta jeho vize, jo, jaký byl ten důvod, proč on dělal ty věci tak, jak je dělal. Dostával na to velmi zajímavé odpovědi a přesně se potom zeptal, proč teda ty technologie už nemáme všichni. Jo. Běž na odpověď, že tam nahoře jsou svině, ty se to drží, tady nás to jako drží pod krkem, ale vnísila se do toho planeta Země. Zašla najednou do toho jako hovořit a řekla, některé procesy záměrně zbržďují. Neboť, když ten vývoj příliš rychle se dá do pohybu, protože lidská duše je v něčem velmi konzervativní. V jistém smyslu, já nejvíc oceňuji jako na katolictví to, že je fakt všeobecný. A že když katolická církev něco uzná, tak to platí fakt pro všechny. Jo, jakmile oni řeknou, takhle to je, tak si můžete být jistý, že už to takhle dělají všichni na celé planetě. Jo? To je v tom je jejich pro mě největší hodnota. A proto taky ten jim se tak radoval, když zavedli ten, že to poslední dogma, to má nevzetí, věděl, že už nebylo možné to neudělat. Museli to udělat, protože pro všechny už to něco znamenalo. Jo? Pro všechny už to něco bylo. A právě tady ta matka Země řekla, vzhledem k tomu konzervativismu, který v té duši je, a protože jsme tak všichni, ten proces vlastně probíhá pomalu, po staletí, po tisíciletí, tak některé procesy raději zbrzdují, protože když se rozjedou moc rychle, tak umírají modráčci. To mě strašně zaujíme. Modráčci. A Tesla byl jeden z modráčků. Jo. A ona ta planeta to potom trochu definovala, říkala, že první větší výskyt modráčků byl právě třeba v renesanci, které najednou se objevily i generace těch géniů, že jo, přesně, jo, kteří přicházeli, změnili tu dobu, otevřeli to, jo. Stalo se to vlastně jako svým způsobem, jak si dneska už jsme za to rádi, jo, za to renesanci, ale věř se tomu, že na počátku toho pohybu nebylo, budou vidět, jaký velký nadšení z toho. A vlastně ta planeta řekla, když se to pohne moc rychle, tak právě ten protipohyb, jo, vždycky, každý pohyb se prostě jako vyvolává protipohyb. Jo? Když si vezmete klasický příklad na Islandu, vyhrála strana, která nám osobně byla nesakyte symptomická, nějaký recesisti, že jo. Oni vyhráli s tím, že řekli, v každých veřejných lázních zaručíme ručník a do každé zoologické zahrady půjde lachtán. To byl jejich volební program. Protože ty lidi už toho měli plný zuby, tam to, co tam bylo předtím, najednou vyhrali recesi. To byla taková, jestli se na to vzpomenete, kdy právě Island zrušil všechny dluhy, které tam byly, do kterých byly uvrtaný právě těma hajzlama. Že? Polovina vládních činitelů už se sebrala, utekla z Islandu, druhou polovinu soudili, některý z nich zavřeli. Tak já vybuchla ta sopka. A jak nemohli vypítat letadle. A i Angličani řekli, to máme za to, co jsme dělali s Islandem. A najednou se to teda uvolnilo. Člověk by řekl, všichni se budou radovat, všichni budou nadšení. Vůbec ne.
Při dalším volebním období tato strana úplně prohrála. A naopak, konzervativci řekli, ten pohyb je moc rychlý, tohle nám nevyhovuje, nám se to nelíbí, jo? A takhle je to podobné s tou planetou. Zbržuje to, protože říká, modráčci to jsou moje nejoblíbenější lidi, teďka se rodí v podobě autistů, já je mám nejradši a já nechci, aby umírali, protože ono se to pak obrátí proti něm samozřejmě, že jo? Protože takhle, oni to oni byli ti nositelé, oni byli ti, kteří to jaksi demonstrovali, to, tak se s nimi zatočíme, že jo? A bude zase dobře. Jo, bohužel to takhle často je, takže je dobrý vzít zkutas i toto, ten celý vývoj skutečně trvá spíše déle, i proto jsem zmínil i tu věčnost. A proto si myslím, že jaksi, nechci říct, že to, co se teď děje, je dobře, to určitě ne, ale jako ty revoluční, prudký pohyby prostě dobrý nejsou. A myslím si, že většinou máme právě to, čemu jsme jaksi dorostli. A přesně v momentě, kdyby nám to jako, kdyby jsme měli mít míň, jak si řekněme, svobody nebo nějaký autonomie, tak to si jim samozřejmě nezmaní. To je to, co říká ten Jung, a myslím, že má pravdu. Když vás dotlačí až ke zdi, ten sedlák, vždycky se chce domluvit. Vždycky. Dá tomu císaři, o co si řekne. Dokud není u zdi. Jakmile sedlák už nemá co ztratit, tak je zle. Protože i on se pohne. A on je ten lak ustavit toho, takže, jak říkám, myslím si, že spíš bych se držel tady toho, že ten proces byl vlastně velmi dobrý, celý, kompletně. Vůbec si nemyslím, že někdo dělal něco jako špatně, spíš se věci ukázaly. Jo, věci, které nebyly předtím vidět, dneska vidět jsou. Ten, kdo vám připadal, že je takový ostrej, najednou zalezl, že ho kouká, to zase takový vážlivější, řekne, já jsem Michalučko, moje máma, paní, který je 85 let, říkám, jak ty to máš s tím očkováním, nechám se očkovat. A proč ne? Já jim nevěřím. To je jednoduchý argument. Já jim se nevěřím. Já to jako nerozobývala dát. A hotovo. Tak má k tomu ještě někdo něco? Já ještě jistě můžu. Já jsem právě při čtení, jak jsme měli ten seminář o těch hranicích, tak já jsem si četl trošku těch knihách během toho a co mi přišlo právě během těch připomínek, já jsem si tady v mobilu to naštěstí poznačil, tak jsem si to teď přečetl. Jde o to, že vždycky, když se bavíme o hranicích, tak si musíme uvědomit, že spousta těch hranic je uměle vytvářený mezi námi v rámci rozděl a plánu, v rámci čehokoliv. A já jsem měl takový polosen, takový, když jsem lehce usínal, věl to, a když jsem stál vlastně na pódiu takovým nad náměstím s chlapíkem, který vlastně měl velký starosti z toho, že na jedné straně byly jedny vlajky, vyvolávači, na druhé straně druhé vlajky a bylo tam velké množství lidí, kteří se nechtěli přidat ani doleva, ani doprava. A on mi právě říkal něco v tom smyslu, že oni potřebují, aby se lidi vždycky přidali na nějakou stranu, aby něco, a ty lidi už neměli tu chuť, jo? Bylo tam něco, ale přibývalo lidí, který už se nedařilo někam jako zahrnout. A to možná souvisí s tou silou, o které mluví, o tom, že staletí potřeboval člověk patřit vždycky někam, aby se cítil bezpečí, ale že teď vlastně už ta potřeba vnitřní asi tak silná není a už si lidi dostatečně asi umí představit, že nebudu podporovat ani červený, ani zelený, hlavně, že se nebude válečit třeba, že? Jo, že si už umím představit, že ta alternativa svobodná tady takhle přichází. Takže v tomhle smyslu, že to, tam mám tu poznámku, že pořád tady jsou tendence získávat lidi na nějakou stranu. A to už je samo o sobě podezřelé. No, možná je dobrý ještě, když jsme tady takhle, že jo, uvědomit si, že někde nějaký politikové kdysi rozdělili Čechy a Slovensko. Ale ty lidi prostě nerozdělili. No, možná, že jsou nějaký lidi, kteří to takhle prožívají. Jo. Mě to nikdy ani nenapadlo. A znám mnoho lidí, kteří prostě, jako ty lidi rozdělení nejsou. Jo, ty struktury možná jo, ale jako ty lidi, my si jezdíme hodně rádi, jako za mnou jezdí Slováci prostě i na ty terapie, jako vůbec nemám pocit nějakého rozdělení. Jako, a to je to, jo, co si myslím, že skutečný. Ono možná stojí za to říct ještě jednu věc. Jo. Já jsem tohleto poprvé začal o tom uvažovat, když jsem si u Junga přečetl, že antika, protože teďka končí jedna celá doba,
jako epocha vlastně, začíná ta vodnářská, že jo, jako mluví se o tom už dlouho. A samozřejmě odpovídá to té době, kdy končila Amerika a vlastně přicházelo křesťanství. A ještě je to složitější, ale nebudu to teďka jako rozpitvávat. Ale tam je strašně zajímavý, jak ta antika skončila, že jo? Jak mohla vlastně skončit. Co se to vlastně stalo? Jako? Jasně, astrologicky se to dá vysvětlit, jo? Ale když se na to podíváte normálně běžným jako okem člověka, tak jako, jak to teda je? A ten Jung je jediný, mi podal normální vysvětlení, který mě bylo srozumitelný, protože on říká, antika skončila proto, protože životní styl, který diktovala těm lidem, kteří tam byli, už pro jejich duše byl nepřijatelný. Proto skončila. Pro ty lidi už to bylo nepřijatelné. A samozřejmě v tu chvíli byli otevření novým obrovům. Kdyby se s nima o tom bavil někdo o 100 let dřív, tak si budou ťukat na čelo. Nějaký lásce a nějaký Ježíš, to by nikoho nezajímalo. Ale najednou to přišlo, jo, protože už duše nebyly sycený tím, co předváděla ta antika. A proto přišlo něco novýho. Jo. A myslím si, že to je ten, já znám jednoho chlapa, který jezdí po celém světě a říká vlastně, že každou přednášku začíná otázkou, jestli je tady v sále někdo, komu vyhovuje současný stav. On říkal, že nenašel ještě tohle člověka jedinýho. Ani jedinýmu člověku ten stav nevyhovuje. To je, takže je jasný, jo, že o té změně je rozhodnuto. Jenom nevíme, jak bude vypadat. A myslím, že by měla vypadat, takže aspoň nějaký lidi by měli říct, mě se to vlastně docela líbí. Mělo by to tak být, že jo? A to je, a je jasný, že ty duše tu cestu hledají. Pochopit a najdou ji, vždycky ji našli zatím. A navíc je tomu požehnáno. Ta změna je na spadnutí. Akorát je dobrý, jak říkám, nemám, že to je důležitý, jako uvědomit si tady to, jo? No, všimněte si, že do té debilizace patří i to, že vlastně naše děti, které drží v ruce ty mobily a furt si něco lajkují, to už dneska přiznal ten chlap jeden z těch, který odešel, z těch, který to tam jako programoval, tak říká, v mozku těch dětí, který dostávají léky, vzniká úplně stejná látka, kvůli který narkoman bere heroin. Taková látka tam vzniká. Jako v tom množství, myslím, jo, ten dopamin nebo něco to je. A vlastně samozřejmě, že jako když ten lék teda nedostane, tak co se stane? Je to jako když feťák nemá heroin, nemůže to být něco podobného. Jo? Jako to jsou jako věci, které jsou napováženou a můžeme to vidět. Jo? Jako, a na tom je to samozřejmě zřejmé. A samozřejmě, že je velmi zvláštní, že když jsme vždycky vybízení k tomu, abychom se k něčemu vyjádřili, tak skutečně jenom jako tyhle jsou proti, tyhle jsou pro, no a nevím, ty jsou tyhle. Je tam někde jako, já jsem to vyzkoušel, třeba se jednou účastník té ankety, že bych tam jako napsal, víte, já mám na to trochu jiný názor, na celou tu věc. A možnost tam není. Tu možnost tam nenabízejí prostě, jo. Oni nechtějí vést deal. Jo, oni chtějí nás debilizovat. A samozřejmě, že budou debilizovaný ve chvíli, kdy řeknou, já jsem pro, já jsem proti, jo, jako tohle, víte co, říká jeden genius. Pokud ve společnosti je aspoň jeden inteligentní člověk, nemůže dojít k hlasování. Ani na parlamentu. Měl by to pořád vidět. Pokud je tam jenom jeden inteligentní člověk, nemůže nastat hlasování. Není to možný. Prostě, jo. Jestli znáte film 12 rozhněvaných mužů, tak to je doklad této skutečnosti. Jo. Ale parlament nás pokud je za velmi inteligentní dobré, které to nezakázalo. Ono já myslím, že tady platí starý řecký, nebo římský, dokonce to bylo římský, který říkalo, bylo takový pořekadlo jejich, celý senát, každý senátor, je laskavý, moudrý, přející muž s otevřeným srdcem, ale senát je strašná stěna. To je, o tom mluvíme, jo? O tom, jako, kde je ten jednotlivec a kde je ten kolektiv. Jo? Dokonce jsou lidi, kteří vám vysvětlí, že právě to, čemu se říká jako, ne, ekonomika, ale ta schopnost jakoby, jednat jako, efektivně, vlastně v podstatě je o tom, že když má se jeden člověk rozhodnout sám za sebe, tak to není vůbec žádný problém.
Ale už když se má dohodnout jenom s jedním druhým člověkem, tak nastává velký problém. Přichází o 99% svých kompetencí. To je vlastně, ale já si myslím, že to je dobře. To si myslím, že je právě správně. Že člověk vždycky jako, že když už o tom mluvíme, o této otázce, která je vlastně klíčová, tak je dobrý vědět, že respektovat ducha doby nebo něco, čemu by se řeklo jako ten celek, je velmi důležitý. Nejde o to, že, to je, že by to tady nemělo být. Existuje nádherná tragédie, která se jmenuje Romeo a Julie. A lidé často mají za to, že to je love story. Proč tato love story má úplně jinou pozici mezi všemi ostatními love story, který známe? Protože to není žádná love story. Je to tragédie, drama, čistý lásky nebeský, která by ráda existovala v tomto prostoru. A ta tragédie spočívá v tom, že to není možný. To právě není možný. Protože každý, kdo do tohoto prostoru vstoupí, se musí zašpinit. Musí se vlastně jako kontaminovat. Proto se jde udržet si čistou nebeskou lásku, kvůli tomu se nemusíte rodit. Můžete zůstat tam, na té druhé straně. To je zbytečný srdce. A vlastně oni na tom trvají. Jo? Proto je to tak silný. Oni jsou si z nepřátelných rodů. Že jo? Oni mají dokonce dojem, že ta jejich láska, ty rodiny jako zpřátelí, že najednou jako zapomenou na všechny jako vendety, které jsou tam rozjetý. Jo? Oni se domnívají, že čistotu, že ideálem si vyčistí karmu celých, já nevím čeho, že jo? Celý Itálie. A jasně, že musí odejít, protože to je nepřijatelné. Jo? V tom je síla toho dramatu, v tom je síla toho příběhu. Proto nás vlastně fascinuje, i když tohle není. Ale nějak to cítíme, nějak cítíme, že ten ideál, který si v sobě neseme, musí být podroben zkoušce toho kolektivu, toho celku. Toho. Proto kdysi mě jednou promluvil, já jsem přesvědčený o tom, že to byl Kristus, a řekl mi, po cestě jdi vždy buď sám, anebo se všemi. Nikdy s mnohými. Sám, anebo se všemi, což má stejnou hodnotu. S mnohými nezajímá nikoho. Je na to cesta, která nevede nikam. Jo? A proto říkal ten jeden chlapík, co se mi líbilo, který říkal, že skutečnost je taková, že masy se mýlí, zatímco jednotlivci mají pravdu. A to platí taky vždycky. Jo? Ale najít tu sílu jít se všemi, to je třeba pro mě největší výzva, já si to vlastně nedovedu představit, sám umím jít dobře, ale se všemi, to si říkám, to se musím naučit. Občas se mi to už daří a vždycky cítím velký štěstí, ale vlastně hned se nehezmovat. Ale jakoby uvědomit si toto, je sklonit se před tou realitou. Dokud je tady někdo, kdo je nepřijatelný, tak jsme něco nepochopili. Ano? Není ta cesta i so všetkými, vlastně ta cesta bodhisattva? Ale ona podle mě bodhisattva může jít i sám. A zároveň so všetkými. Proto si myslím, že to byl ten Kristus, který mi to řekl. Já se to nikdy na to nezapomenu. To byl moment, kdy jsem šel přes hrad pražský, úplně nádherný den, jako ten dnešní. Všecko bylo úplně v pohodě, všecko nádherně ledilo. Já jsem takhle šel ze zadu přes ten hrad, takhle vlevo jsem měl svatýho Víta, přede mnou bylo to první nádvoří, takový to největší, a k němu jsem mířil a přesně vím, že jsem šel kolem studny, což je podle mě jako významný bod, studna. Jak říkají Číně, vlády se mění, domy se mění, města se mění, studna zůstává. Já jsem byl u té studny a proti mě z toho prvního nádvoří vyrazila taková asi 100 rozeřvaných Italů. Já si říkám, na ty jsem tak zvědavý. Odbočím tady doprava, vezmu takovou uličkou, která je prostě klidnější. No. A v tu chvíli se ozval ten hlas. Jak kdyby vycházel z té studny nebo co prostě, jo. Se všemi, anebo sám. Myslím si, že skutečně jsou... Já spíš říkám terapeuticky, jestliže pro někoho je snadnější jít sám, ať hledá cestu se všemi. Jestli je pro někoho snadnější se všemi, ať hledá tu svou. Ať je pro ní sám. Myslím si, že bodhisattvovský jsou obě. No se na mě zaujímá, že jste ještě, když jdu tady a na málo hodně. Ano. Mě zaujímá, či
Ne, odbočil jsem doprava. Stejně jsem tam nezabíral. To víte, já jsem, ještě teď to nemám zpracovaný. Já jsem trochu, protože to se tady opravdu třeba 20 let, co se mi tady dostalo. A samozřejmě, že se tím pořád zabývám v nějakých meditacích a pokouším se to, ne tomu, on ten intelekt si vždycky myslí, že to chápu, jo, ale ta bytost, jako ta tam potřebuje být. Jo. A já jsem trochu nahlídnul lépe, ale ten fakt v momentě, kdy, že já jsem loni málem umřel a předtím se mi stala taková věc, která pro mě byla, dneska už to chápu, tenkrát jsem to vůbec nechápal. Měl jsem sen a ve snu za mnou přišly nějaký vysoký prostě bytosti. Opravdu jsem cítil, že jsou navibrovaný, nevím kam. A říkali mi, můžeme pro tebe něco udělat, ale musíš se nám odezdat. To jsem říkal, asi tak dvě vteřiny jsem o tom přemýšlel a říkal, tak jo. A mě rozřízli, na břiše mě prostě rozřízli na dva kusy. Tak jsem byl takový úplně neschopný žádný pohybu, ale tam, kde to bylo rozřízlý, tam se jako kdyby se otevřela nějaká cesta a já jsem byl najednou v těžišti reality. Prostě v těžišti reality. Vypadalo to tam, i mi to říkal, teďka zrovna mi to říkal jeden klient, říkal, že se k tomu teda dostal přes nějaký to bufo alvária. A že byl tak daleko, že už tam byla jenom tma, velmi hustá tma, a ta stvořitelská energie se vyjadřovala jenom skrze tóny. A těma tónama jako tvořila ten svět. Tak já jsem to měl skoro takhle, ale byla to absolutní tma. A v té tmě byly takové dva ostrý hroty, které, protože byly tmavší než to, co bylo okolo, tak byly vidět, jako ty siluety těch hrotů. A na hrotu toho jednoho bylo slunce a toho druhého byl měsíc. To jsem věděl. A věděl jsem, že to je to těžiště té reality. A bylo zvláštní, že se nám otevřel úplně jiný typ vnímání, úplně jiný typ vědomí. A já jsem najednou věděl, bylo mi to i řečený, tady všechny cesty začínají a tady všechny cesty končí. A všichni lidi, který si potkal ve svém životě, neexistují, jsou to aspekty tebe, případně jsou všichni jedna bytost. To je to samé. A je to to ono, jo? Buď se všemi, anebo sám. Tam jsem to, pak jsem to jako líp pochopil. Samozřejmě, kdybych měl nějakého Junga, se kterým můžu konzultovat tenhle sen, tam by mi řekl, to by mě zajímalo, co vás to připravuje, že jo? Za 3 měsíce jsem byl malý metr. Teď už to vím. Předtím jsem tak jenom jako se vezl. Ano, vy jste chtěli ještě něco říct? Já jsem se říkal, takže které časti se mají Italianou? Pro mě to nebyl obraz, fakt toho nesmyslu prostě. No. Tak říkám, rozezvaný Italiani prostě. Pro mě něco, čemu se fakt vyhnu. I dneska se tomu vyhnu, jako aspoň to nebudu vyhledat. Když za mnou přijdou, budou chtít konzultovat, tak jim řeknu, hej, nejdřív si sedněte a chvilku, proč se držte hubě. Ale nevím, pro mě je to takový ten obraz, víte, ty marný energie, takový ty, jako, jak tomu Boris Vian říkal, ta pěna dní, jo, takový ty věci, jako, neví, co se sebou, no, tak jede na zájezd. No. Máš nějakou rádu pro jedna z prvních, čeho se tady dočel, co všichni mohli měnit? No fakt je to... Nevím, je to hrozný, já jsem udělal ze svého jednoho nakonec to, že jsem už změnil hesla na Wi-Fi. Proč jsem s nima zkoušel vést nějaký dialog a viděl jsem, že to jde, tak jsem změnil hesla na Wi-Fi. A není to mnohem přísně. A vím, že první, co řekla moje dcera, tenkrát jí byla asi 14, řekla, teď si budou moji kamarádi myslet, že jsem mrtvá. Já jsem až později pochopil, že to náležitě vždycky je. No a to by se vám nechvíláš. Nevím, jako, víte co, já si myslím, že tady je fakt každá rada. Já jsem to posledně řešil takhle. Ale není takhle, nemyslím si, že by to bylo řešení. Určitě to není řešení. Je to jenom řešení, že to se cítím líp. Někdy by třeba něco dělali. A když se třeba zjí hrábe, zamete listí, zamete listí a přijde a říká, takže se cítí nejlíp. Vy jde překvapko.
větší potřebu rozmyslitelnou činnost. Oni jsou naozaj, většina naozaj potřebu rozmyslitelnou činnost. Oni jsou naozaj prirodzene zvedavé. Toto odbružuje nás často prejme, ako my pracujem s dětmi. A ako nám aj dokážem zaujať, tak oni sa naozaj a radí. Ale treba im dať činnosť. No, mě to taky přijde, že to je takový, aspoň zjistějí i přesně, že nemusí celou dobu jenom musí. Prvěj zároveň, ale to se pardon? Že on má ten dušek rady, aby se dala děti větší kompetenci a větší a právě moc rozhodoval o tom, že to chtí robí. Jo, ale víte co, já si myslím, že to je mezi generační, nevím, třeba to opravdu znamená, že ta generace už nebude schopná ani přežít jako nic, jo, třeba déš nebo tak. Ale nevíme, nevíme to a já jenom jediný, co vím, že když jsem si prostě pustil vypít u sebe a rodiče prostě byli rozuřený, bylo to v pořádku. Proto jsem to takhle dělal, jo. Jeden můj kamarád, jsme jenom hráli někde koncert na 40. jednoho našeho známého a on vždycky, on byl strašně, on jako byl jako zpěvák, ale jako zpěvák byl jenom, že chrčel do mikrofonu, nic jiného to bylo. A my jsme tam nějak hráli a on vždycky, když skončila nějaká písnička, tak řekl, a teď už zahráme pořádný tvrdý Big Beat. A říkal nám, hej, tak už Big Beat. Prostě, a my zase jsme tak jako, nás to bavilo, že tak jsme se tak spolu hráli různý improvizované věci a on vždycky, a teď už to bude ten Big Beat, prostě, jo. A pak říkal, jediný, co mám zazný, že to nebyl pořádný Big Beat, to říkal druhý den ráno. A přišel ten chlap, který slavil ty 40. a řekl, včera večer tady hrálo 5 kapel, cikáni a já nevím to všechno. Moji rodiče si poslechli všechny, když jste hráli vy, po 10 minutách odešli. A ten chlap řekl, no takže to bylo dobrý, my přece hrajeme proto, aby to sralo naše rodiče. Možná, že to je pro ně taky důležitý, jo? Že ty rodiče na to reagují negativně, nelíbí se jim, prostě, jako tyhle ty, prostě takhle to je. No. My jsme vlastně v tohle, já jsem si říkal, kdo jsou Indiáni, tak jsem to líp pochopil, když se jednoho Indiána ptám, jaký je tvůj největší sen? A on mi řekl, žít jako moje rodiče. Já jsem ale moudlen, protože ukažte mi Evropana, který by chtěl žít jako jeho rodiče. V Evropě ho nenajde. Jo, jako to je ten rozdíl v těch společnostech, my žijeme v úplně jiném mentálním poli. Ale trenér, taky zaujímavé sledovat ty děti, které doma, a samozřejmě mobily, ikutu, stále na to mobil a mobil, a že zaujat to děťa, hej, ide. Oni poslední čas praxi to, kde dá si to iba jasné, že aj zaujím ho to. To, čo potrebujem, to zaujíme, hej. Myslím, že u mých lidí to ještě nejsou. Jestli bych mohl k tomuhle tomu, jo, protože já těch dětí mám docela dost. A trošku si to procházím, tak vlastně pozoruju to fakt leta. Všechno to jsou keci. Všechno to, co se o tom vede, jsou keci. Fakt jako musím být takhle tvrdý. Protože všichni furt s tím chtějí něco dělat. Nic s tím nedělají. Nic, ale jestli chcete tomu dítěti trošku pomoct, aby zůstalo v této realitě, nebo abyste zůstali trošku propojení, jděte s nima do toho. Ukaž mi to, co je tam to zajímavé, jo? Já, když to udělám, tak to trvá velmi krátkou dobu. Třeba to někdy trvá 5 minut, někdy půl hodiny, někdy třeba i hodinu, když je to něco fakt jako většího, zajímavého, do čeho spadli. Ale já si jich fakt tam, mě to zajímá, co je tam zajímá, protože někdy to jsou zajímavé věci. Od her počínaje, nějaký umělý svět, je to sice, ano. A já si mě zajímá, proč tam chodí, co tam nachází, co tady by nenašli. A paradoxně, ve chvíli, kdy to takhle navštěvujeme spolu, tak je to potom míň fascinuje a snadněji z toho vystupují. Protože oni si tam pro něco určitě chodí, to je jedno, co to je teďka. Dřív jsme měli džíny, nebo já nevím, co to bylo, no prostě něco vždycky, nějaká fascinace, posedlost. Oni tam pro něco chodí. A já jsem si všimnul, že když se zajímám o to, co tam dělají, ukaž mi, jak to děláš. Jo, aha, a když to nebudeš dělat, tak co? No, tak ono to zdechne, nebo něco, jo, a tak dále. Nebo oni mě napíšou, že je tohle. A já říkám, no a vadí ti to moc? Ono vlastně moc ne, jo? A ono se mění postupně ten jejich, jo?
To znamená, pokud já řeknu, to, co děláš, jo, je celý kravina, tak vlastně jsem úplně mimo jako ty rodiče u toho výfitu. Kdyby odevřeli dveře a řekli, hele, pust mě nějaký zatím jemnější třeba, trošku mě s tím seznam, abych jako tušil, co tam v tom nacházíš, určitě se něco, zase je to ta hranice, jo? Buď jí postavím na tvrdo a řeknu, ty seš debil s tím mobilem, jo? Jak to dělají, ty proto vlastně děda se s vnoučkama nedomluví, protože řekne, to je debil ten mobil, jo? A ty seš vlastně taky špatný, protože vlastně mu a nedošlo tam ty kontakty mezi nimi, no? Takže každý si musí uvědomit, že zase stavění nějaké hranice, protože Pěr to má taky tak, on řekne, krabička, to, jo, jako, chápu, ale mě to zajímá, co ty děti tam prožívají. A díky tomu ty děti se nějak odkrývají a často se mi stalo právě to, co už jsem říkal, jenom to zopakuju. Oni třeba řeknou, no vlastně je to té, ale jo, vlastně je to pravda, není to zase tak důležitý, protože jsme tam byli spolu, vlastně. Jo? Ona už tam, jakmile tam to dítě není samo, tak má možnost říct, no vlastně, no. Když to není pro fotra, tak když to baví fotra, tak to není tak zajímavé. třeba, jo, jako, ale že mám vlastně, jo, protože já jsem třeba v životě naletěl spoustě podvodníků, jo, několikrát, jo, i za velký peníze jsem přišel, fakt jako i sta tisíce vlastně, v době, kdy pro mě byly i tisíce moc, jo, prostě jsem naivně něčemu uvěřil. A vím, že kdybych u sebe měl někoho, kdo mi je blízký, tak jsem tomu v životě nemohl uvěřit. A tím, že jsem to prostě robil sám s tím, s tou silou, tak jsem tomu prostě jednoduše podlehl. A já jsem si právě říkal, já do toho budu chodit s těma dětma, takže já s nima hraju ten Minecraft, protože my tam nezabijíme zvířata. My je tam chováme, stavíme jim skleníky různě kytkám, jo, nebo něco, nebo nějaký ty. A je to krásný, a oni dělají krásnější a krásnější věci. Chápu, zatím jenom Minecraftu, ale co když, jo, prostě rozhodně to nebudu demonizovat, takže proto říkám, jo, vede se o to, i to, co jsem teď řekl, jsou jenom keci o tom, jo, ale je to můj přístup. No. Já musím říct jednu historku, to se nezlobte, já prostě musím říct, nemám samozřejmě, je to, co je s počítačema, je to jeho svět. A má jednoho kolegu, který se jmenuje Olga, a to je vyloženě programátor a prostě ten má v hlavě jenom programy. A já jsem jednou udělal takovou asi trochu pošetilost. Šel jsem do lesa sundat nějakou soušku, která měla takovýhle asi průměr. A sám jsem se na to úplně necítil. A říkám tomuhle Milanovi s tím Olgou, hele, kluci, nepohlednohle byste mi s tím, já přece jenom sundal bych to ještě udělal, jako nevím přesně, jak potom s tím bych dál jako pracoval. A oni teda se mnou jako vydali na tu soušku. Tak když tam jako přišli a řekli, ježiš, to je strašně jako obrovská ta souška. To asi vůbec nebude. A já jsem teda vzal tu pilu, začal jsem to řezat. Mezi tím oni řešili, to z téhle strany, to se asi to nebude řezat. Tady je to bez kouce, se nemáme o co jako přijít, no, no, no. A ten ohledu říká, tak já bych dnes něco, jako, o co bychom se jako větev nějakou, že bychom potřebovali o tu větev, jako. No, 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 tak se vydám někam do větev, já jsem mezi tím začal řezat do těch strany. Já on říkal, no, ona ta větev to nebude, to, ta větev taky nebude, to je stačku, bych měl ještě něčím, to je jako mech možná trochu. A vlastně mezi tím já se teda podříst ten strop nějak jako spadnul a fakt teď jako, ale ty ho musíme jako rozřezávat, jako, ale jak ho budeme rozřezávat, teď on, jako to se nám bude svírat, jako jo. No ne, to musíme teďka, a já jsem, mě to trvalo hodinu, než jsem pochopil, že oni by to potřebovali nasimulovat tak v počítačovém programu. A bylo by to. Jo. A, takže každý to fakt tohle vidíme jako hodně jinak. Jo. Jako já si prostě myslím, že schopnost porazit strom normálně pilou a sekerou prostě dává mě jako větší smysl, než to vymodelovat na počítači. Jo. Ale to je na tomto zajímavé, že tady žije tolik lidí a jako, mě spíš přijde vždycky zvláštní, proč to musí zaplavit jako celý ten svět. Jo. Ale to stejně, jako, já si stejně myslím, to je to, co jsem řekl, ten kolektiv je něco, co určuje to mentální pole. A mentální pole nemůžete jen tak zrušit. Jo. Když vláda Kafka, že jo, kreditka nedávno měl 3 roky, myslím, i svojí smrti, když u Indiánů zjistil, že on může žít bez inzulínu. Nevím, jestli znáte, to je lepší hra, je neuvěřitelná.
On prostě s pěti lidma šel jít vrchkému po tom pralese, šel se jenom vyčůrat, a než se vrátil, tak ty lidi byli pryč, oni si toho nevšimli. A on už nenašel cestu. On prostě nenašel cestu. Teď věděl, že má inzulínu, že nemá ten inzulín, že teda asi umře. Tam tak jako seděl. Naštěstí ho právě objevili ty indiáni. A ty indiáni vlastně ho vzali mezi sebe, pak si ho vzal šamán, on mi to vyprávěl, bylo to ohromně zajímavý. On ho vzal jako někam mimo tu vesnici a říkal, no hele, a teď se nalaď na ten prostor. Co myslíš, že ti říká ten pták? Člověče, já fakt nevím. Co si myslíš, že ti říká ten vítr teď? Vítr? A postupně on to začal chápat, že to pole je živý, že to pole k němu mluví, že vlastně s ním je v tom kontaktu. A bylo mezi něma šlo trochu bez inzulínu. Úplně v pohodě. A pak říkal, tenhle ten jako šaman vlastně. A on říká, já jsem si měl pak letadle do té Evropy a říkal jsem si, tak, dokážu žít bez toho inzulínu. No, za půl roku šel si pro inzulín. Protože to pole, a my jsme se spolu o tom bavili, tak já jsem mu říkal, ale já si stejně myslím, že tam byla možnost pro tebe ten inzulín nebrat. A on říkal, já moc dobře vím, že tam ta možnost byla, ale znamenalo by to, že bych vůbec nemohl léčit lidi. Nemohl bych prostě pro ně nic dělat. A mně se zdálo lepší brát si ten inzulín a jít s těma lidma do těch jejich příběhů. Přišlo mi to podstatnější, než abych já tady držel nějaký traktor bez inzulínu. To pole je v tomhle smyslu, nikdy ho člověk jako nemůže vyškrtnout, vykumovat, prostě je to tady. Co s tím budeme dělat, to je naše věc. Nebo možná, že tohle už je spíš věc té generace, která... Já si občas říkám, že jsem docela rád, že nemusím tady, protože jsme ještě hráli ten fotbal a to jsme jako dělali jako normální vlastně věci. Nám připadali normální, jo. Tenkrát. Dneska už se to takhle hraje, prstem se to děje. Mně to přijde divný, ale jako ani si nevím, proč bych to posuzoval. Já si myslím, že mě už se to netýká. Ať si to vyřeší. Jediné, co ještě bych asi řešil, bude, jestli fakt zruší tu hotovost. Budu chtít, aby se to všechno dělalo. Takže že se mě spíš na tom přijde děsný, že to nahrává tomu, jak se říká, deep state, že jo, tomu totalitnímu, té totalitě toho. Všecko u vás budeme vědět. Všecko. Kde nakupujete, kde parkujete, kam jste telefonovali, všecko. Možná to nabehne ten barterový obchod, čo ľudia si budú pomáhať. Ja tebe ty mi dá zemiaky a tebe masáž. Existuje asi 74 neoficiálnych mien. Jo, takový ty lokální horobrny na Liberecku a také někde jsou mezi farmářema. 74 jsem slyšel něco takového, že ty měny jsou, jo. Akorát je sílí ta snaha prostě nám to sebrat. No a hlavně nás o tom neinformovalo. A proč myslíte, že se lidé tady vzdávají těch indiánek? Jako z nevědomí, jestli přichází postava indiána, obraz indiána, a indián nabízí to řešení, že se takový to jednoduchý. Prostě. Proč by to někdo komplikoval, když se ty lidé hodnou spolu? Že za mnou přišla paní nějaká, přinesla nějaký obraz, a na konci konzultace říká, tak co jsem vám možná říkám, když jste mi dala obraz, jako co mi budete ještě dávat. Pěkné, hezké, mi se líbí. Tak nic, cítím, že se blížíme nějak tak k závěru. Je takový můj dojem. Protože myslím si, že to bylo velmi podnětné a možná, že to vnímáte i vy, jo,
právě ta situace, ve které jsme, nás vlastně opravdu přivádí k tomu, že navzájem jsme mnohem otevřenější, mnohem sdílnější. Myslím si, že to je přesně ten způsob, který funguje. Vždycky, když se lidi poznají, tak zjistějí, že mají o mnoho víc společného, než si nesledili. A že ty rozdílné věci je nerozdělují, že je obohacují. Že v tom je vlastně to hodně zajímavé, tak si tohle užívejme a vidíme prostě, co nás čeká, že konec konců jsme to my, že to se hodně lidí, co říkají ty ideálně, vždycky jsme podle někoho čekali a jsme to vlastně my. Je dobrý, si tohle uvědomit. Mě furt napadá, říkám si, jestli má cenu na závěr říkat nějaký vtip, ale... Ano. Nějak mě nenapadá žádný, který byl k této věci, by byl, no. Jenom snad jedinej, a nevím, jestli, ale přeberte si to sami. No. Jak ten rabín, za který přijde rubíček, a říká mu, rabine, Kohn mi udělal, ale takový strašný příkoří, to si nedovedou představit, jaký příkoří Kohn mě udělal, vničí mu celý to příkoří. Ten rabín ho vyslechne a říká, to je teda šílený příkoří, co vám teda udělal ten Kohn. Jsou teda svatý muž, že tohle to takhle snáší statečně. Pak za ním přijde Kohn a říká, rabi, ten rubíček, ten mi ale udělal věc, strašný příkoří, teď mu docela vyvíčí. Ten rabín to vyslechne a pak říká, to teda Kohn, to jsou statečný člověk, že takovýhle příkoří takhle snáší. No to je neuvěřitelný, jakou sílu teďka projevili a charakteru a morálku. Pokojené, že odchází a vedle celou dobu manželka, toho rabína. A říká mu, hele, Vicek, já mám takový pocit, že ty s každým furt jenom souhlasíš. A on se na tím zamyslí a říká, víš, že máš pravdu.